Dobré odpoledne, dámy a pánové. A já bych vás srdečně jménem SCAPu přivítal na už nepočítatelném kulatém stolu o vzdělávání. Dnes se zabýváme otázkou, jak by měli být učitelé zapojeni do formulování vzdělávací politiky. Já bych tady chtěl vřele přivítat i naše panelisty, pana Janka Wagnera z pedagogické komory, pana Michala Řezáče z asociace občankářů, pana Františka Dobčíka z Českomoravského odborového svazu, pracovníků školství. Paní Petra Mazancová se omlouvá, bude mít asi 15-minutové zpoždění, je právě na cestě, ta je tady za učitelskou platformu, a pan Martin Odehnal se bohužel musel kvůli nemoci omluvit z panelu úplně. Já se jmenuji Krištof Osádka, jsem začínající učitel, tohle je můj první rok v učitelské profesi. Učím literaturu a angličtinu na gymnáziu a dnešním odpolednem vás budu tak trochu provázet. Co nás čeká, nejdřív si představíme panelisty a vůbec ty subjekty, organizace, za které tady vystupují. Načetneme si u každé té organizace vizi vzdělávání, s čím vlastně do této debaty vstupují a jaká je jejich pozice tváří v tvář téhle otázce. Přibližně do 3 hodin nebo tak hodinu potom se budeme bavit tady na panelu, pokud bude taky s Petrou Mazancovou, která zapomněla přijít, to je do 4 na 4 a potom tu diskuzi otevřeme takhle do pléna. A vlastně já bych chtěl, aby to ze začátku bylo poměrně strukturované, ale postupně to budeme uvolňovat tak, abychom se mohli opravdu zabývat těmi tématy, která tady vzejdou jako nejdůležitější. Jenom na začátek bych rád zdůraznil, že já i SCAF bychom byli moc rádi, kdybychom se tady mohli zabývat především nějakými jako základními otázkami toho, jak to, co děláme a co chceme, jak chceme, aby to fungovalo, jak to teda dopadá na ty děti a mladé lidi, na ty mladé lidi ve třídách a jak si to vzdělávání pro budoucnost představujeme. Tak abychom to měli tady nějakou vizi nebo něco, k čemu se ty 2 hodiny vztahujeme, abychom se neuhnuli z toho někam jinam. Tak já asi takhle po pořadě vyzvu nejdřív pana Dobčíka, můžete prosím velmi krátce představit sebe a vaši organizaci. Představnou jsem byl, jmenuji se František Dobčík, jsem v současné době 3. volební období předseda odborového svazu pracovníků ve školství. Združujeme jak pedagogy, tak nepedagogy, těch je asi 1/6 těch nepedagogů, celkem máme tak necelých 20 000 členů. A co se týká té vnitřní činnosti, já jsem původem samozřejmě učitel, učil jsem asi necelých 15 let na brněnských školách, jsem učitel prvního stupně s výtvarnou výchovou, pak jsem tedy odešel jako místopředseda do Prahy a pak jsem se stal tedy předsedou a o to více vlastně musím spoléhat, protože dnes a denně nejsem ve třídě, na své kolegy, kteří tam působí, což jsou naši členové, jsou sdruženi jednak regionálně, v každé krajské oblasti máme krajskou radu, potažmo na bývalých okresech oblastní organizační jednotky a pak se sdružujeme ještě v profesních sekcích, kde každý má právo si vybrat jednu sekci od předškolního vzdělávání, základní škol, kde jsou speciální a umělecké školy, střední školy, kde jsou všechny typy škol plus domovy mládeže, potom školní výchovná vzdělávací zařízení, kde jsou paní vychovatelky a pak jsou to vedoucí pracovníci, samozřejmě sdružujeme i seniory, kteří mají svou vlastní sekci a samozřejmě sekci nepedagogických pracovníků. Já si myslím, že to je dostačující. Dobrý den, moje jméno je Michal Řezáč, zastupuji Asociaci učitelů občanské výchovy a společenských věd. Jsme asociace tady v tom panelu asi jediná vyloženě předmětová, na to asi potom dojde proč. Každopádně z těch předmětových asociací jsme pravděpodobně nejmladší, vznikli jsme v roce 2015, máme status zapsaného spolku a k založení asociace nás občankářů nás vedlo to, že jsme měli poměrně intenzivní pocit, že do tohoto předmětu řada lidí
na určitých pozicích, které jim to umožňují, jak si prolínají svoje představy o tom, jak by ten předmět měl vypadat a co by se v něm mělo učit. A že jsme měli poměrně intenzivní pocit, že jestliže nevystoupíme, tak za chvilku budeme běhat s dětmi v pláštěnkách a v plynových maskách v rámci občanské výchovy v Prokopském údolí a cvičit s nima nácvik na nějaké ohrožení. Za ty, řekněme, 3 roky, co existujeme, myslím, že jsme docela výrazně vystoupili do toho vzdělávacího prostoru. Máme svoje webové stránky, na které si dáváme vzdělávací materiály. Scházíme se, máme v podstatě krajské koordinátory. Scházíme se pravidelně s výborem a to, co nás jako spojuje možná s tou debatou, která tady bude, je to, že nás překvapilo v době, kdy jsme vznikali, že vlastně byla téměř nulová komunikace mezi učiteli na všech stupních. Přestože dříve už nějaké takové pokusy probíhaly, tak vlastně někdy v tom roce 2012, 14, 15 bylo opravdu jako ticho po pěšině. Nic, neexistovala žádná nějaká organizace, řekněme třeba nezávislá, která by byla ústy těch učitelů. Nám šlo primárně o ten náš předmět a to si myslím, že se nám v zásadě podařilo. Tak, děkuji. Děkuji vám zkrát, pane Řezáči. Já jsem Janek Wagner, zastupuji tady pedagogickou komoru zapsaný spolek. Tento spolek v podstatě vznikl na základě iniciativy Pedagogická komora, který se etabloval na sociální síti Facebook někdy v únoru toho loňského roku. Od října jsme zapsaný spolek. V podstatě důvodem toho vzniku byla v podstatě nulové zastoupení učitelů jako takových v diskuzi o vzdělávací politice. To znamená, partnery na ministerstvu školství byly odbory, jejichž roli nespochybňujeme, ale učitelé jako takový tam zastoupení prakticky nebyly. A tenhle ten stav je dlouhodobý, vrcholil v podstatě za ministra Chládka. V roce 2015 vlastně se ustavilo neformální učitelské profesní sdružení a v podstatě naše iniciativa byla něco podobného. Samozřejmě v současné době máme přes 1600 členů, v té diskuzní skupině máme 4700 diskutujících. Naším úspěchem byla výzva senátorům na zrušení novely zákona o pedagogických pracovnících, takzvaného kariérního řádu, kterou signovalo asi 4700 učitelů a potom následně papírová petice, kterou jsme předali sněmovně, kterou signovalo téměř 22 000 učitelů z 1150 škol. Takže to byl, od toho nějakým způsobem jsme se odpíchli, to nás v podstatě při tom založení toho spolku trošku zdrželo, ale prostě jsme spolek, chtěli bychom být profesní organizací pedagogických pracovníků a primárním cílem je v podstatě ustavení profesní komory ze zákona. Tak já už teď slyším, že vlastně ty organizace, které zastupujete, hlavně vy, pane Řezáči a vy, pane Wagner, reagují na nějaký jako nedostatek nebo potřebu promlouvat do toho, co se, jaká pravidla se nastavují, co se děje. A já předtím, než se do toho pustíme, tak bych rád a doufám, že se nám to podaří, abychom se nějak vztáhli poměrně obecné vizi vzdělávání, tak jak si představujeme, že by to mělo vypadat. Tady je nějaké desatero skavu, já tuším, že jako nějak trochu víte, co v něm je. Tak za vaší organizaci je tohle to pro vás důležité a jak se vaše organizace a možná i vy sami vztahujete k tomu, jak by vzdělávání mělo vypadat. Protože nakonec jako ty dopady těch rozhodnutí, která děláme, tak mají skončit tam. Je ta otázka srozumitelná? Jak by vzdělávání mělo vypadat? Já se z toho možná trošku vykroutím. Faktem je, že my máme zatím odsouhlasené stanovy a připravujeme valnou hromadu, která bude, dejme tomu, do 2 měsíců. A v podstatě naše zásada je, že všechny tyhle věci chceme prodiskutovat se členy.
To znamená, pro nás jako ty stanovy jsou jakoby takový základ, to znamená to vytvoření ty profesní stavovské organizace, podpora učitelů atd. Atd. Nebudu citovat naše stanovy. A vlastně v podstatě takovou ty vizi si chceme budovat. Jo? Samozřejmě pro nás je důležitá ta diskuze. To znamená, chceme, aby se učitelé zapojili aktivně do diskuze o vzdělávací politice. Domníváme se, že tam prostě ten hlas učitelů, který podle nás je strašně důležitý, je v podstatě opomíjen. Jo, a takhle, přitom jsme si samozřejmě vědomi, že prostě to ta spektrum názorů učitelů je prostě obrovské, jo? Čili tam jako ten nějaký konsenzus se bude hledat velmi obtížně, ale v podstatě z ničeho jiného než diskuze nemůže vzniknout. A vy chcete tu diskuzi podpořit a s ním vzít nějaký typ diskuze? Pro nás ta diskuze je strašně důležitá. Rozumím. Děkuju. Vy jste, pane Řezák, mluvil o maskách v papopáku, tak máte... Tak my jsme taky vznikli kvůli tomu, že jsme chtěli vrátit respekt tomu předmětu, protože jsme, když jsme se scházeli, tak jsme si říkali o zkušenostech, které máme z jednotlivých škol a zjistili jsme, že prostě občanka je předmět, který je takovým otloukánkem často na školách, řeší se v něm spíš třídnické hodiny, nebo přezouvání, nebo prostě nějaké takové zásadní věci. A že to třeba ředitelé obsazují docela dost účelově. Čili jsme opravdu chtěli vytvořit instituci, která by byla partnerem jak pro ty ředitele, tak třeba pro státní instituce i pro ministerstvo. Což si myslím, že se v zásadě podařilo. To byla ta hlavní, nebo jedna z našich potřeb skutečně do toho vstoupit a bojovat za to, aby jsme řekli občanka, potažmo společenské vědy nebo základy společenských věd, je předmět, který si zaslouží svůj respekt, protože na jedné straně jsme se setkávali s určitými nároky, které jsou teda na nás jako učitele kladeny a na co všechno musíme brát ohled při výuce. A na druhé straně jsme zjistili, že v úroveň toho předmětu je škola od školy, ale celkově nesmírně rozkolísaná, prostě protože tu, jak jsme říkali, občanku na řadě škol učí ten, kdo jí má v peněžence. Jo? Prostě tělocvikář. Na koho to zrovna vybude velice často třídní. Takže to byla naše taková představa. Snad se nám to zatím daří, když je to samozřejmě běh na dlouhou trať. Víme taky, že podobné instituce právě zastupující učitele tohodle toho předmětu, i když on se pokaždé jmenuje nějak jinak, jsou i v zahraničí a my bychom přesně s těmi částečně jsme navázali a částečně ještě budeme chtít navázat a současně vyjet do zahraničí, podívat se, jak se v které dané zemi zrovna tenhle předmět učí a přivést ty zkušenosti sem. I když samozřejmě tenhle občanská výchova do určité míry hodně reflektuje právě ty místní podmínky a místní zkušenosti. Chápu, že podobně jako v pedagogické platformě to vychází z diskuze těch učitelů samotných, ale je to poměrně na začátku. Jako začíná se hledat, jak by to mohlo vypadat na základě. Tak, oproti třeba nějaké takové té jednotě matematiků, která tuším, že existuje přes 100 let, tak my jsme se cítíme jako úplné batole, co se věku týče, ale nikoli v ambicí. Určitě nevím, jak teda naši členové, ale já osobně samozřejmě desatero vzdělávání z KAVU znám velmi dobře a můžu za sebe říct, že se s tím určitě většina našich lidí je schopná víceméně stotožnit. A co se týká té debaty o vzdělávací politice, my de facto vedeme nějakým způsobem od těch 90. let, kdy jsme se různě více méně někdy víc bránili, někdy jsme mohli být více iniciativní. Záleželo, jaký partner byl na té druhé straně, protože jsme součást tripartity, což je ten trojúhelník zaměstnavatele, zástupci zaměstnanců a tedy ta vládní strana.
Časem se to rozšířilo i de facto o kraje, které jsou nějakým způsobem do té vzdělávací politiky vstoupily, protože určitě víte, že existuje dlouhodobý záměr vzdělávání, pak si vytvářejí každé kraje. Těch dokumentů koncepčních tady bylo X, Bílá kniha, jak si uzavřena, a určitě bychom byli rádi, kdybychom společně byli schopni iniciativně nebo podpořit ty, kteří tedy budou určovat ten směr, což je ta třetí strana toho trojúhelníku, kdyby jsme byli schopni dát síly dohromady, a určitě ta shoda bude nějakým způsobem obtížná, protože jak už tady padlo, těch učitelů je hodně, těch zájmů je prostě různých, a o to víc si myslím, že ta pestrost může přispět k tomu někam to prostě posunout, protože tady určité věci evidentně chybí. Prožíváme jakousi krizi zastupitelnosti, kdy já když jsem slyšel vždycky to, že nikdo nezastupuje ty obyčejné učitele, tak v podstatě naši členové, já už jsem teda profesionál, ale jsou obyčejní učitelé, že jo. To, že se to odehrává od základních organizací, protože to vy víte, co škola, to právní subjekt, takže pokud chtějí kolektivně vyjednávat, tak musí mít tu organizaci na té základní úrovni, která je pro nás ta nejdůležitější. Pak, jak už jsem říkal, v krajích, které se etablovaly, musíme mít nastaveny taky partnery. Bohužel školské úřady nám byly zrušeny, kdy to podle nás to odvětvové řízení nejlépe fungovalo, co se týká toho metodického řízení, a ono se to asi jedno s druhým takto jakoby vytratilo. Jakoby ta vazba těch lidí, aby se na něčem mohli podílet, že tehdy, pokud já jsem pamětník, tak existovala různá metodická sdružení přes předměty a dále na úrovni okresů, kde asi ti, kteří byli aktivnější, nebudeme si nalhávat, že všichni učitelé jsou víc nebo méně, teda jako víc aktivní, ale měli tam nějakou oporu, která určitě chybí, a je to jedno s tím druhým, a jak říkám, máme šanci to ovlivňovat jako součást to, co je podloženo i legislativou, že samozřejmě jsme podle toho nového občanského zákoníku také spolkem, ale spolkem, který má z ústavy zvláštní postavení, protože to právo na sdružování v odborech je dáno ústavou, a pak už jsou nastaveny prostě ty pravidla, jak se ty věci dají vykomunikovávat. Je potom otázka, jak se do té komunikace přes ty naše členy do toho potom zapojí, že leckdy to neumíme prodat, to, co se víceméně podaří, a ono je to taky velmi těžké, protože ta druhá strana, když něco prosadí, tak to prohlásí za své, a pak se velmi obtížně vysvětluje, že jste vy je k něčemu, pokud se k tomu dobrovolně nepřihlásí, a to bylo velmi, velmi málo ministrů, kteří to řekli naplno. Jeden tady sedí, že řekl, že ty naše argumenty, co se týká zvyšování platů, jsou neprůstřelné, což taky si myslím, že se hrálo svou roli. Teďka občas říkám, že já jsem v takové jako idealistické fázi svojí profese na prvním roce, na začátku, mám nějaké jako velké sny o tom, co bych teda všechno s těma dětma mohl dělat a jak bych mohl jako už to fungovat. Tak já bych chtěl poprosit vás, panel, i vás, co tady sedíte. Slyším, že zatím to, co děláme, je docela reaktivní. Někde se něco vymyslí, je to špatný, tak se tomu chcem postavit. Zkusme teďka se zamyslet nad tím, jak by teda vypadal nějaký ideální stav? Ideální stav toho, kdy učitelé jsou zapojováni do formulování vzdělávací politiky tak, jak chtějí, tak, jak je to smysluplné na nějaké celorepublikové úrovni. Jak by tohle to mohlo vypadat? Zkusme začít od tohle jako pozitivního obrazu a potom se třeba můžeme začít bavit o tom, co tomu brání a kde se shodneme, že můžeme jít dál. No, já jsem takový trošku pamětník, takže a nejsem členem jenom pedagogické komory, jsem členem jednoty školských informatiků, což je spolek učitelů informatiky a správců informačních technologií na školách. A tenhle ten spolek vznikl v roce 2001 v reakci na tehdejší státní informační politiku ve vzdělávání a projekt Internet do škol. Jo, takže to je jako na tom se dá ukázat, jako jak to vlastně může. To byla taky reakce na to, že se dělá nějaká lumpárna na úrovni ministerstva školství. Reakce byla taková, že po volbách a nástupu nové ministryně prostě to se podařilo tomuhle spolku se zapůsobit na ministerstvo školství, a v podstatě ta státní informační politika ve vzdělávání se dostala za ministryně Buzkový trošku někam jinam. Pak po dalších volbách samozřejmě zkrachovala, ale to už je co je. Čili tam ten vliv v podstatě spolku
který měl mezi sebou tenkrát stovky odborníků, tam ta špička byla myslím asi 800 členů, v podstatě byla schopna změnit negativní trendy v té politice ministerstva školství. Ty trendy jsou jasný. Víme o tom, že školství je podfinancované, učitelé jsou špatně placení, do školství nepřichází noví učitelé až na výjimky a jsou tam nejrůznější problémy, které se dlouhodobě neřeší a ty trendy prostě někam směřují. To znamená, jako já si myslím, že je důležitý změnit ty trendy a v podstatě můžeme poukázat na určitý prvky, které vlastně byly poměrně zajímavé. Třeba když se připravovala strategie vzdělávání do roku 2020, tak k tomu byla veřejná diskuze. Ten dokument se připravoval skutečně řadu měsíců za aktivní účasti spousty učitelů. Jo? To, co se stalo potom, po volbách, po nastolení vlády ČSSD, tak v podstatě byl obrat a s tou veřejností už se přestalo komunikovat. Jo? Čili já si myslím, že ta reakce, naše reakce na to, že se s veřejností nekomunikuje, prostě chceme změnit tenhle ten trend. To znamená vrátit se tam, kde už jsme byli. Jo, a prostě jsou tady příklady, že se to dá, že to jako moc nestojí. Jo. Já v této souvislosti bych připomněl ještě ministra Chládka, který v roce 2014 svolal přes 20 kulatých stolů, které nebyly předem ohlášeny, nejsou z nich zápisy, ani nevíme, kdo na nich byl, nejrůznějším problematikám a ničemu to nevedlo. Jo. Ta politika byla prostě diktát. A to bychom už nechtěli. Dobře, děkuji vám moc rád. Ještě teďka opakuju, že tu otázku jsem mířil i do publika. Já tady vidím spoustu expertízy různé a jako zapojení dlouhodobého do vzdělávání. Jak by to teda mohlo vypadat? Jak by třeba mohlo vypadat to, že známe ty kvalitní příklady, jak si jich popsal pan Wagner, jak zajistit to, aby měli situačnost, aby prostě se udrželi i za proměny vlády a tak dále. Rád, abychom jako si dokázali představit to, jak to může fungovat. V tuhle chvíli nicméně chci dát krátký prostor paní Petře Mazancové, která se k nám teďka připojila. Děkujeme, že jste s námi. Můžete prosím jenom krátce představit vaši organizaci, vaši platformu a možná rovnou se zapojit do té diskuze. Jaký je pro vás a pro vaši organizaci ideální stav toho, že učitelé jsou zapojováni do formulování vzdělávací politiky? Tak dobrý den, já se omlouvám, D8 byla dneska nad moje síly, ačkoliv jsem si dala dostatečnou časovou rezervu, tak se prostě nedalo. Jsem ráda, že tady můžeme být. Já jsem tady za spolek, který se jmenuje Učitelská platforma, který vznikl nedávno. Vznikl jako reakce na schození kariérního řádu, kdy zdravím pana exministra, jsme se setkali v rámci toho, že byl nějaký nešťastný výrok pana ministra, já jsem mu napsala nějaký takový rozhořčený e-mail a nečekala jsem odpověď a odpovědi se mi dostalo, vznikla z toho schůzka a právě na té schůzce se mluvilo o tom, že bychom rádi tu komunikaci s ministerstvem navázali, že se domníváme, že i to, že kariérní řád nebyl přijat, je dáno z velké míry tím, že byl špatně komunikován se samotnými učiteli, pozdě komunikován a byla snaha, nebo pořád doufám, ještě bude snaha, vytvořit nějaký stálý, nemám lepší slovo než kanál, který by na tom ministerstvu fungoval pro setkávání s učiteli a pro komunikaci. Aby to nebylo tak, jak to je teď, že s každým novým ministrem školství se to bude měnit, ale aby to byla prostě trvalá příležitost se na ministerstvu nebo mimo ministerstvo potkávat, aby to bylo prostě místo, kam se učitelé mohou obracet. Takže takhle to vzniklo. Učitelská platforma to sdružuje učitele, ředitele. A naší jedinou podmínkou pro vstup do toho spolku je, že musíte učit aspoň jednu hodinu týdně. To znamená, musíte mít někde nějaký aspoň úplně maličkatý úvazek, anebo můžete být student učitelství.
protože to se vracím k tomu, jaká je asi tady dneska otázka, jak by měli učitelé mluvit do vzdělávací politiky. No, měli by mluvit hodně, ale zatím za ně mluví většinou jiní. Já úplně, tohle je taková typická ukázka, já nevím, já teda aktivně učím, kdo z ostatních panelistů třeba učí. Takže je to zase tak, že vlastně zase o tom, jak by učitelé měli mluvit s někým, se úplně nemluví s těmi učiteli. Zase je tady jakoby někdo jiný. Takže naše snaha je spojit aktivní učitele, kteří o tu komunikaci stojí, protože je samozřejmě na rovinu a fér říct, že spousta učitelů o tu komunikaci nestojí. A na nich stavět a tak pokračovat, to je za mě asi pro začátek všechno. Dobře. Já si můžu technicky, já si můžu vyměnit místo s panem kolegou, který je předseda sekce vedoucích pracovníků, je to zástupce ředitele aktivně učí. Protože já jsem vás nechtěla. Ne, já to tak beru, že to není jako špičkování. Že... Vůbec, jenom příklad, jako samozřejmě. Možná třeba, já nevím, jak se panelisti... Prostě už bych učit nestěl. To chápu. Dobře, děkuju vám. Tahle otázka je poměrně zajímavá, nicméně pro mě o něco menší. Já bych se chtěl zaměřit, vy jste tady navrhla, že jedna z věcí, která teda v tom ideálním světě, kde učitelé dokáží komunikovat svoje potřeby a svoje vize nahoru, tak tam musí být nějaký trvalejší kanál na ministerstvu nebo na tu lidi, kteří skutečně dělají rozhodnutí. Pánové, souhlasíte s tím a pokud ano, tak co ještě k tomu, co dál? To je otázka, jak to zmoderovat potom, teď nechci říct vůči ministerstvu, to si myslím to, ať si říká ministerstvo, určitě by to nějakým způsobem bylo schopno, je otázka, jak to prostě vyhodnocovat uvnitř těch organizací, protože my máme tu zkušenost, že když se děje jakékoliv připomínkové řízení, je na to leckdy velmi, velmi krátký čas a ten názor prostě vyzískávat, že ta aktivita těch lidí někdy jako je menší. Pokud přichází další aktéři, kteří prostě se zapojí do toho aktivně, tak určitě se i jejich názory dají využívat a je otázka i nastavení těch pravidel, ale to je na legislativním procesu, jak dalece, aby ta váha byla relevantní, aby to nebylo jako připomínkování jenom pro připomínkování, že někdo něco někam pošle, bude spokojený, ale aby to mělo tu váhu ovlivňovat ta rozhodnutí, protože něco zbourat je strašně jednoduché, ale vytvořit něco koncepčně a něco podpořit a ty síly dát dohromady, to si myslím, to už jsme si vyzkoušeli xkrát, je velmi těžké, i uvnitř máme několik dokumentů, které se tvořily několik let, ať už jsou to vůbec naše, nebo náš program. Samozřejmě jsme i součástí Českomoravské konfederace odborových svazů, jsme součástí Education International, což je organizace, která sdružuje 60 milionů učitelů od Ameriky až po Austrálii. Takže i náš dokument České školství, co chceme, s kterým seznamujeme politiky i ty organizace, s kterými kooperujeme, protože do toho určitě by měli mluvit samozřejmě učitelé, ale jsou tu i rodiče, že jo? Jsou tu i prostě další aktéři, že ta školská politika asi nemůže být jenom z toho jednoho, neříkám, že je úzký pohled, je velmi široký těch učitelů, ale že my to musíme brát v jakémsi kontextu. Dobře. Já myslím, že tady je třeba vyknout to, že skutečně jako vzdělávací politika jde tak hluboko do všeho, co se ve společnosti děje, že těch zainteresovaných skupin je tam tolik, to je prostě komplexní. Pane Řezák, co za vás, jak by to mělo vypadat? Tak já se tady odpíchnu od toho, co zaznělo od předřečníků, souhlasím a potvrzuji to, že a těžko bych to asi vyjadřoval nějakým poměrem nebo procenty, ale část učitelů opravdu se do té debaty nezapojí určitě a to ani za sebe na úrovni té debaty učitelů a vůbec směřování, vzdělávání ani na té úrovni debaty třeba právě předmětového směřování. Prostě to nemůžeme od nich očekávat.
A aspoň se nám trošku zužuje ten okruh těch lidí, kteří o tom mluvit chtějí a kteří to opravdu v reálu řeší. Dám takovou za nás zkušenost zajímavou. My krátce po tom, co jsme vznikli, propukla uprchlická krize. A jako občankáři samozřejmě jsme cítili určitou potřebu tohle na hodinách řešit a celá v souladu s rámcovými vzdělávacími plány prostě vzniklo pár metodik, jejímž cílem bylo prostě vlastně dětem vysvětlit vůbec, co, kde se ty uprchlíci berou, proč sem jdou a jak by se tahle situace třeba případně mohla řešit. Jo. Nic než didaktické materiály, které kantoři mohli, nemuseli použít. A v tenhle ten okamžik potom se tyhle materiály nějakým způsobem dostaly na některé weby a my jsme se stali terčem teda, jako, nechci říct jestli kampaně, ale dost velké kritiky ze strany tady těch webů. Já jsem dostával prostě desetistránkový maily. Někteří lidi mi přímo telefonovali, protože tam mám veřejně dostupné telefonní číslo, aby mi sdělili svoje názory na to, co děláme. A já jsem ten okamžik pochopil, že veřejnosti na vzdělávání opravdu záleží, některým dokonce hodně. A možná jste to potom vy sami zachytili po té slavné kauze, po té, co jedna paní kolegyně, která byla předesílám dějepisářka, tak učila v hijabu nebo něco takového. A tehdy se do té debaty zapojila, myslím se, asi úplně celá společnost a všem záleželo na tom, jak by to mělo být. Ta naše zkušenost je taková, že samozřejmě právě ta občanská výchova představuje určité pole pro diskuzi. Je někdy pro kolegy hodně nejednoduché to vymoderovat. Já vždycky opakuju, že jako občanka a možná to platí o jiných předmětech, se mnohem pohodlněji učí v Praze na Gimplu, než v Mostě na základce. A samozřejmě to jsou určitý specifika, které je potřeba akcentovat. My jsme moc rádi, že jsme se mohli potom zapojit, že nás jak ministerstvo, tak další instituce vlastně zahrnuli do té debaty o tom, jak by mělo vypadat občansko-vědní vzdělávání. A teď dám jeden příklad, při NUV vznikla teda, nebo existuje ale krátce odborná skupina pro společensko-vědní vzdělávání a ta se zvala prostě zainteresované strany, o kterých si NUV myslí, že by do toho mohli měli mluvit. Já musím říct, že to je velmi zajímavá společnost, ty věci, které se tam komunikují, jsou velmi zajímavé a přínosné a myslím si, že tam nechybí opravdu nikdo z těch lidí, kteří by tam jako měli být. To jsou to zástupci ministerstva, zástupci učitelů základních škol, učilišť, střední škol, zástupci pedagogických fakult. A tak dále, není ta skupina nějaká moc velká a to je jako forma, která myslím si i nám vyhovuje, protože my vlastně ty věci komunikujeme s našimi členy, aspoň s těmi, kteří chtějí a můžeme vlastně tu svoji představu dávat nějakým způsobem dál a někde ji sdělovat. O co mám obavu je, že ten Národní ústav pro vzdělávání jako nějaká kurikulární instituce podléhá ministerstvu školství. A že ministerstvo školství samo nemá úplně přesnou představu, nebo nevím, jestli dlouhodobou, ale to možná se jako, si upřesníme, jak to vzdělávání, jako kam ho směřovat. Že dlouho se mluví o tom, že chybí nějaká dlouhodobější koncepce, která by byla opravdu, která by se nějakým způsobem realizovala. Takže já jsem se vlastně nedávno dozvěděl, že nevím, jestli ta skupina bude se dál scházet, protože prostě na ministerstvu se došlo k výměně a že teda ta revize těch rámcových vzdělávacích plánů se možná odkládá a že vlastně nikdo nic neví. Jo? A to je jedna věc, čímž možná teď trochu odpovídáme na to, co považuji jako za určité riziko. Tady chybí nějaká představa a řekl bych, že to by se civilizovaným státům stávat nemělo, kam v následujících 10-15 letech má, nezávisle na tom, kdo zrovna bude ministr školství, protože my víme, že to je funkce docela dost nevděčná a často se tam střídají politici, možná nejčastěji ze všech ministerstev, tak kam to školství by se mělo ubírat?
aby taková debata byla mezi všemi politickými stranami, aby na tom byla shoda, aby ne, že dojde k volbám a celé by se to mělo překopávat. Ne, že by k tomu reálně jako docházelo, ale ta informace, že vlastně tahle skupina možná nebude pracovat, teď mě docela překvapila a zaskočila, a mi to líto. Tečka. Další dobu. Já bych tam měl dvě poznámky. Jedna se týká v podstatě toho zapojení. Musíme si uvědomit, že ta spolková činnost, která tady byla, jo, já jsem v podstatě teďka, než jsem sem šel, tak jsem se koukal, kolik vlastně máme těch spolků a asociací, tak máme tady přes 60 spolků a asociací učitelů, ředitelů, škol, jo, prostě těch je přes 60. A z řadou z nich jsme jako pravěcká komora navázali kontakt a v podstatě všichni si stěžovali, že jim klesá počet členů v posledních 10-15 letech. Jo, já jako za jednotu školských informatiků můžu vidět, tam nám počet členů šel někde z nějakých 800 na 180-200 dneska. U odboru to víme taky, tam před 15 lety bylo 40 000 členů Českomoravského odborového svazu pracovníků ve školství, dneska jich je přes 20, nevím, jo, čili tam vlastně za 15 let to šlo na polovinu. Některé spolky nám říkali, že prostě z desítek nebo možná i stovek šly na 10-15 členů. Jo. Jsou spolky, které totálně zanikly, přestože s nimi třeba ministerstvo do dneška komunikuje, typicky Asociace pedagogů základního školství České republiky, kde jsme zjistili, že tam v podstatě jsou asi jenom 3 členové, přesto jsou zváni do debaty na ministerstvo školství. Jo, čili jenom to ilustruje, jak to ministerstvo funguje, ani se o to nezajímá. Jo, to je prostě schořávka, tenhle spolek. Takže tady jsme dospěli to k tomu, že tady částečně byla frustrace, protože třeba klesá počet různých konferencí a akcí. Jo, já si pamatuju, před 15 lety v Praze byl veletrh Skolanova, kde byla velká konference dvoudenní. Jo, informatici jezdili na spoustu konferencí, 3, 4, 5 ročně. Dneska kolegyně informatička mi říká, mě ředitel pustí jenom na jednu, že nemáme peníze, abych jela na víc konferencí. Oni ty konference už nejsou, takže no a v podstatě tyhle ty aktivity nahradily sociální sítě a prostě onlineové diskuze. Proto taky ministerstvo školství před 12 lety založilo metodický portál RVPCZ, který měl sloužit v podpoře v podstatě reformy školství, reformy kurikula. A ten portál existuje do dneška, i když teda například ministr Josef Dobeš ho chtěl zrušit bez náhrady. Jo, takže tady si musíme uvědomit, že tady prostě ty nástroje tady jsou na tu diskuzi. Tam na RVPCZ byla řada veřejných diskuzí k různým problematikám i k novelám zákonů. Takže říkám, nástroje tady máme. Není problém prostě ty učitelé do toho dostat. Jasný je, že se bude zúčastňovat třeba desetina, dvacetina, nevím. No a pak je druhou poznámku jsem měl tady k té dlouhodobé vizi. Jako v školském zákoně z roce 2004 je prostě ustanovení, že má být že ministerstvo školství má vypracovat národní program vzdělávání, což by měla být taková ta dlouhodobá vize, která měla zabránit tomu, aby jednotliví ministři, případně vlády, prostě zasahovali do té dlouhodobé vize. Tenhle ten program dodnes po 14 letech ministerstvo školství nevypracovalo. Když jsem se naposledy ptal paní ministryně Kateřiny Valachové, jestli teda už se na něm pracuje, tak mi řekla, že prostě se vypracovat ani nedá, což je samozřejmě nesmysl, jo, protože to by měl být ten základní dokument. Jo. Takže tady to ministerstvo školství z mého pohledu, říkám, mluvím za sebe, nikoli za pedagogickou komoru, prostě sabotuje vlastně vznik takového té vize, protože se toto ministrům nikdy nehodilo. Dobře, děkuji vám mockrát. Teďka máme před sebou ještě asi další půl hodinku debaty takhle na panelu. Můžu vás vyzvat k tomu, abyste už klidně reagovali na to, co jste tady říká, kdyby to někam uhýbalo, tak já to se vstoupím. Mě ještě napadl jeden příměr. Já mám shodou okolností 4 děti, takže jsem se trochu angažovala nějak v hnutí za přirozené porody, fakt jako velmi vzdáleně. Nechci tady dělat nějaký oslí můstek, ale existovala komise při ministerstvu zdravotnictví, která se snažila reformovat naše porodnictví. Jejímiž členy byly hnutí za aktivní mateřství, Unie porodních asistentek, a ta se scházela pravidelně
než teda ministerstvo zdravotnictví shledalo jako nepotřebnou a rozpustilo. A tohle je podle mě jako nějaký cíl, myslím to paralela s tím, prostě něco, co se bude scházet pravidelně. A já si myslím, že je relativně jedno, že těch spolků je hodně, oni stejně se budou prostě o to scházení a zúčastňování se zajímat jenom ty aktivní, jenom ty, kterým o to jde. A s těmi by ministerstvo samozřejmě mělo chtít komunikovat a mělo chtít jakoby pracovat. Ta idea, že to bude nějaká masová záležitost, prostě nebude. No. To prostě se nikdy nestane. Takže jde o ty aktivní lidi a tam si myslím, že se to vyřešit dá. Třeba jenom tady ta aktivita jako skalu je úplně úžasná, ale znova začíná ve 14:00. To je pro běžného učitele docela drsný, zvlášť teda pokud je mimo pražský. Ale i kolegyně, která tady je se mnou a je pražská, tak vlastně to stíhala pozdě, protože prostě do 14:45 učí. Jo, to. Takže samozřejmě to, o čem mluvil pan Wagner, dneska se dá komunikovat po síti, jako pojďme něco takového udělat a tu komunikaci prostě nastartovat. A nejenom pořád o tom jako samozřejmě mluvit, já věřím, že ta vůle na obou stranách tady jako zjevně je. Musíme počkat, kdo bude tím ministrem školství nebo ministrem, abychom o tomto mohli vést debatu, protože samozřejmě úředníci o spoustě věcí ví, ale někdo o něčem musí rozhodnout. A určitě, co my, teď mluvím v rámci konfederace, co zaznívá, je to v souvislosti s strategií průmysl 4.0, vzdělávání 4.0 a další věci koncepční, že koncepcí je tady jakoby několik, ale není to ucelené. Strategie vzdělávací politiky, vysoké školy mají své strategie, je tady strategie inkluzivního vzdělávání a další věci, ale že tady, kdo je pamětník, existovala rada pro rozvoj lidských zdrojů, kterou přímo zastřešovala vláda, ne ministerstvo školství. To byl úřezový orgán i s jinými rezorty, protože chtě nechtě padlo to tady, týká se to celé společnosti a tam by určitě nějaký průnik, ne žádných skořápek, ale opravdu těch, kteří by nějakou část toho spektra i z té praxe zastupovali, protože já už jsem tady říkal, že asi je to vnímáno i nějakási krize té reprezentativnosti, takže tohle to by se dalo určitě obnovit a nějakým způsobem se inspirovat v té minulosti, protože ten orgán nějakým způsobem sice byl pro někoho jakoby velmi debatní, ale některé věci se tam povedly nastartovat a dali se tam uplatnit a určitě to, co ti aktivní, které tady kolegyně zmiňuje a reprezentuje, tak by v podstatě měli možnost tam uplatnit ten názor. Je otázka, co udělá potom ta protistrana. Je něco dát nějaké stanovisko, ale pak je prosadit je leckdy velmi, velmi obtížné, protože to má souvislosti ať už s financemi a dalšími věcmi. Dobře, já bych chtěl jenom... Jste začal tím, že teď musíme počkat na to, kdo bude teda na tom ministerstvu. Bych to chtěl trochu rozprodat. Já jako spíš tady slyším to, že pro to, aby tady byla vytvořena nějaká dlouhodobost, tak na tohle to čekat nemusíme nebo nemáme. Že stejně jako nemáme jistotu, že tam ten člověk bude víc než 18 měsíců. Tak kde to může vzniknout? Já vím, že jsem jako trochu takový takhle teďka. Ale kde to může vzniknout a jako kde je na to ten prostor? Pokud na tom ministerstvu to nemá šance vzniknout, tak jak naznačuje pan Vágner? Jako já, jako zkušenost pedagogické komory, my máme máme zhruba těch 16 členů, což není moc stále, to jako předesívám, ale máme už tam odborný týmy a ty pracují. Jo, dokonce už jsme udělali dva návrhy, věcné záměry novely školského zákona, novely zákona o pedagogických pracovnících a pracujeme v současné době na paragrafovém znění. To znamená, my jako permanentně pracujeme a vzhledem k tomu, že ten vlastně to první pololetí, že v té rvačce o kariérní řád jsme prostě fungovali jako lobbysti, tak jsme v podstatě navázali řadu kontaktů v Senátu, řadu kontaktů v parlamentu. Parlament se teda samozřejmě obměnil, Senát zůstává stejný, ale v podstatě jako tam se ukázalo, že řadu našich návrhů prostě si byli ochotni senátoři nebo poslanci osvojit a v podstatě dávat ve formě pozměňovacích návrhů. To znamená, jako ta aktivní práce prostě běží, jo, a
Co se týče té veřejné diskuze, tak jako většinou, říkám, u nás to bude fungovat tak, že všechny tyhle ty návrhy prostě předložíme valný hromadě a budeme o tom diskutovat s našimi členy. Jo, jestli to odstartuje veřejnou diskuzi, jako souhlasím s tím, co říkal tady pan Dobšík, prostě ty připomínkové řízení prostě jsou jako strašně narychlo. Bohužel na připomínky ministerstvo školství prostě vůbec nebere zřetel, tam prostě řadu připomínek, ať už jsou od ministerstev nebo od krajů, prostě naprosto ignorovalo. To bylo třeba vyhláška 27, připomínu panu ministrovi nebo exministrovi. To prostě to, tímhle tím způsobem se nedá pracovat. Jo? Prostě dělat všechno narychlo. V podstatě, říkám, jsou tady prostě kritická místa v tom systému. Jedno kritické místo je financování, druhé kritické místo je třeba ta inkluze. Ale říkám, to všechno je řešitelné a prostě jako na tom se pracuje. My na tom pracujeme. Co určitě. Učitelská platforma na tom pracuje taky se zapojila do připomínkového řízení, takže já si myslím, že ta diskuze prostě určitě je rozjetá. A jestli a upřímně řečeno, mě úplně jedno, jaký tam bude ministr. Naprosto. Jediné, co od toho ministerstva budeme my požadovat, prostě veřejnou a transparentní diskuzi o všech problémech to vzdělávací politiky. Nic jiného. Já teda dodávám ještě trvalou. Jako prostě jo, trvalou. Jo. A já si myslím, že vlastně to aktuální nepříliš politicky příznivé hluché období, jako pojďme se domluvit a pojďme prostě už tomu novému ministru, ať to bude kdokoliv, předložit, ano, my tady chceme být, chceme komunikovat, vytvořte nám ten prostor, jo. Buďme na to připravení, jo. Třeba se to prostě podaří. Když budeme dopředu říkat, že to nepůjde, tak ono to asi opravdu nepůjde. Jo. Jakoby, já jsem prostě optimista, pořád ještě. Jinak bych neučila. Jenom bych chtěl, myslíte si, tohle je zase jako docela velká otázka, myslíte si, že je teda nutná v tomhle nějaká poměrně jednotná fronta tváří tvář k tomu ministerstvu, která například zahrnuje věci, které zajímají odbory, které můžou být trochu odlišné od věcí, které zajímají občankáře, ale myslíte si, že je tady nutná nějaká jako jednotná vyjednávací pozice, nebo tohle to není? Ona asi ne vždycky úplně jde, jako, nebo je potřeba, ale nebo to není možné, ale tady my jsme byli v situaci, kdy když se řeší platy nebo prostě nějaké střešní věci, tak jako předmětová asociace my k tomu zase můžeme podpořit třeba někoho nebo tak něco v tom smyslu, ale určitě bych podpořil teďkon jakoby tu úvahu, že my bychom potřebovali opravdu docílit situaci, že ať se střídá ministr jednou za rok, jednou za půl roku, za dva roky, ideálně za čtyři roky, ale teď už konečně, a neplatí to tak dlouho, je tady učitelská strana a nechť je s ní prostě komunikováno. Já se teď troufám i tvrdit, že pokud by třeba případný ministr nebo i ti další tu debatu odmítali, tak oni by možná potom ty argumenty těch našich stran nebo té naší strany byly, jako říkány, o to hlučněji a o to bychom asi usilovali, aby byly slyšet. Ještě se doptám na tu jednotnost té fronty. Vnímá to jako něco důležitého? Tak určitě, já si myslím, že tady padá, tam bude kdokoliv, jakkoliv, tak já osobně jsem teda nezažil ministra, který by nechtěl komunikovat. Je otázka, že jo, co si pod tím, kdo konkrétně a jak představoval, že asi od toho je ta zastupitelnost těch organizací, je to i konkrétně na škole, podle mě, když ty odbory jsou tam, jsou, tak ten ředitel komunikuje s tím výborem a nemusí komunikovat de facto s každým učitelem zvlášť, jo? Ale to už je potom, jak si to nastaví a jaká je ta reprezentativnost i třeba na té konkrétní škole, jestli je to opravdu učitel, který je s tím velkým úha, má prostě ten přirozený respekt a ty lidi společně za sebou stojí, jo. A to se promítá podle mě až úplně jakoby nahoru, že říkám, ta komunikace je, nebo ten minister prostě podle mě, nebo ministrně nemůže odmítat. Je jenom otázka vytvoření té platformy, protože co já si pamatuju, i za Dobeše se nějakým způsobem komunikovalo za všech ministrů. Ale je otázka potom toho výsledku a toho, co se od toho očekává, co lze ovlivnit.
A i to poslední, co si v uvozovkách, teď to nemyslím nějak pejorativně, trochu zprivatizovala paní ministryně Valachová, když z naší iniciativy a Rady vysokých škol a konference rektorů vyšla platforma Comenius, tak potom už se scházela pod záštitou tedy ministerstva. Samozřejmě byly na to kritiky, že tam někteří nejsou zastoupeni a tak dále, tak dále. Ale jako jo, pojďme se domlouvat, vytvořit nějaké společenství, které nebude tedy čekat, až bude ustanovena vláda, a oslovme je společně, že chceme na tom, nebo na té bázi, jak se tady bavíme, vést debatu o těch věcech, které považujeme někdo víc, někdo méně za klíčové. S tím si myslím, že to můžu tady říct dopředu, že já o tom nerozhoduji sám, je samozřejmě rozhodování kolektivní, že máme sdílené rozhodování, že to by muselo posvětit předsednictvo, ale to si myslím, že je myšlenka, která je nějakým způsobem nosná. Je potom otázka, nebo my to prostě budeme muset vyzkoušet, ať už bude teď druhý pokus, v tom prvním se nějakým způsobem dařilo částečně ovlivnit vládní prohlášení, tak uvidíme, co v tom vládním prohlášení bude, a kdyby se tam třeba objevila tahle ta věc, že ministerstvo nebo že bude vůle vést tuhle tu debatu, že zase my to potřebujeme mít jakoby někde ukotveno v tom, aby jsme se na to mohli odvolávat, protože tady bohužel ta společnost je nastavená, že co je psáno, to je dáno, že tady gentlemanské dohody jak v jiných systémech neexistují, a o to, aby jsme se mohli odpíchnout, a určitý časový prostor tady na to je, že? Dobře. Co já slyším, opravdu mě prosím, pokud to slyším špatně. Je tady docela velká potřeba mít otevřený, ale trvalý komunikační kanál na ministerstvo, tak aby bylo jasné, kdo, kdy a jak je k němu přizvává, aby to bylo to, pokud možná nejširší, a taky, aby výstupy a závěry z něj byly nějakým způsobem závazné, nebo aby se na něj aspoň to rozhodnutí muselo nějak odkázat. Aby bylo jasné, že když je vytvořen, takže bude i teď, i za další vlády a tak dále, aby se tam mohla tato dlouhodobost jakoby posouvat dál. Slyším to správně trochu, nebo ne? Za mě to slyšíte správně, a já bych ještě akcentovala udržení toho hlasu těch učitelů z toho terénu. Moje kolegyně z učitelské platformy Dagmar Škorpíková má takový skvělý termín a říká, musíte si sáhnout na ty učitele, kteří fakt učí. Jo, já bych jako nerada tady jako učitel měla nějakou strnovou instituci, která sice bude třeba jednat s tím ministerstvem stále, ale bude úplně reflektovat moje požadavky. A jsme se bavili o tom, jestli jsou učitelé aktivní, nejsou aktivní, tak od té doby, co se nějakým způsobem angažuju v platformě, tak i já učím na škole, kde ten pedagogický sbor poměrně bych nenazvala úplně aktivní. Ale i tak za mnou chodí kolegové a říká, hele, ty jsi teď v té platformě, nemohla bys. To znamená, ta potřeba těch učitelů nějak komunikovat s těmi jejich, co jim utvářejí ty podmínky pro to, jak oni pracují, je podle mě velká. Ale zároveň je velká jejich frustrace z dlouhodobé nenaplňování podmínek pro jejich práci. Takže chce to trpělivost a nevzdat to a neříct, jako oni nejsou aktivní. Jako pořád je třeba se o to snažit. A já věřím, že ti, co vycházejí z fakult a třeba typicky otevřeno, prostě už pak jako aktivní jsou velmi, že jim na tom jakoby záleží, ti, co fakt jdou učit. Tady lepší časy vpřed. Vy mi nahráváte, že tamhle ve druhém bodě napsali, jakou formou má probíhat odborná diskuze mezi učiteli. Já se tím otázkám trochu chci vztahovat. Zajímá mě třeba, jak to dělá odborový svaz, protože jako začínající učitel jsem tady na gymnáziu a vlastně nevím, jak by se to stalo, že já se k něčemu můžu vyjádřit, jestli mám být členem odborové organizace na mojí škole, nebo jestli to tam nějaké ještě jiné kanály. Mám samozřejmě spoustu práce a nevím přesně, kterou část té práce mám omezit, abych si tohle mohl dovolit. Takže já si myslím, že to na ten směr je jako docela důležitý. Bude tady platforma, dobře, vymyslíme si, a jak jako zapustí kořeny dolů do těch měst a vesnic, tak aby ti učitelé k tomu se mohli vyjadřovat. I proto, že pan Wagner říká,
členství v těch spolcích nějak stagnuje nebo klesá a vlastně ti učitelé se do toho teď nezapojí. Díky. Takhle, tam je jedna důležitá věc, to zapojení těch učitelů, ta frustrace, jako naprosto souhlasím, ale my jsme to viděli v té petici, kterou jsme vlastně, jako říkám, těch 22 tisíc učitelů, kteří podepsali petici, prostě byl zoufalý výkřik a myslím si, že tam se to ukázalo, prostě, že ta frustrace v určitém okamžiku dosáhne nějakého vrcholu a je na úkolem v podstatě těch aktivních, jako říct, jako ano, jako prostě je tady určitý potenciál se vyjadřovat. Vy jste se ptal, jak se k tomu dostanete. Já třeba, co se týče odborů, tak moje žena 18 let učila, byla 6 let ředitelkou, byla i předsedkyní odborové organizace ve škole, takže jako mám poměrně vysvětlovat, jak to fungovalo a v podstatě vysvětlovat i tu frustraci, která byla i vůči odborům. Jo, že vlastně oni fungovali v rámci školy, kdy bylo potřeba vyřešit nějaké problémy, ale jako v rámci toho generelu vůči tomu vedení prostě v podstatě ta odborová organizace nefungovala. A tyhle ty signály jsme měli i teďka vlastně v té diskuzi o kariérním řádu, kdy vedení odboru v podstatě prosazovalo kariérní řád v té podobě, jak ho navrhlo ministerstvo. A řada členů odboru říkala, nás se nikdo na to neptal. Jo, to znamená, jako ta organizace v podstatě podle našeho, nebo mého pohledu prostě trošku stagnuje a prostě ty mechanismy se musí obnovit, prostě ta demokracie musí fungovat. Jo, to znamená, jako nechat to jenom na těch aktivních, jako, to je sice hezký, ale jako ta demokracie funguje trošku jinak, to znamená ptát se těch učitelů, to znamená aktivně se jich ptát, nejenom čekat, až jako někdo z nich aktivně vystoupí. Jo, to prostě, jako, takhle to asi nefunguje, jo. To znamená, jedna role je třeba pedagogického výzkumu, který z nás zaostává, jo. Pak je druhá věc, prostě ty jakékoliv průzkumy, ankety, jo, prostě ty, třeba ty občankáři, další prostě odborné skupiny prostě můžou dávat svá stanoviska prostě k odborní problematice, ať už se to týká revize vzdělávacích programů nebo čehokoliv dalšího. To jako, já si myslím, že to nemusí být žádným způsobem formalizováno. Jo? Prostě tahle ta společnost prostě přestává fungovat na té formální úrovni, ale prostě jako jsou tady neformální sdružení. Vemte si třeba neformální učitelské profesní sdružení. Prostě byli schopni zorganizovat konferenci, byli schopni psát otevřené dopisy, stanoviska k nejrůznějším problémům. Pan ministr, tenkrát náměstek je nazval sice povlem na té konferenci, ale prostě takhle se prostě neformální sdružení může nahradit i ty formální. A nebojím se toho. Dobře, děkuji. Já jenom slyším, že jako ta velká akce vyplývá z frustrace dost často. To nechci, já nechci frustrovaný učitel. Já tady nebudu dělat někomu rokát, já jsem na té konferenci byl a vím, jak to přesně s tím pohledem proběhlo. To prosím vás neotvíříme. Ani bych nechtěl tady vést debatu o novele zákona o pedagogických pracovnicích, která se leží smrskává. Jenom na jakýsi kariérní systém to byla daleko hlubší změna, která asi nebyla dobře vykomunikována. A pokud teda z naší strany tam někteří říkali, že nebyli informováni, my máme e-mailové adresy z těch 20 000 členů, Petře, na kolik asi? Na čtvrtinu. No, na čtvrtinu. A je to prostě problém, protože tady je u nás zastupitelná demokracie, že já v podstatě jsem jakoby ten představitel, ale nemám nařizovací povinnosti vůči nikomu. Já de facto mě řídí předsednictvo, já tomu předsednictvu můžu nařizovat jedině prostřednictvím usnesení, ne jako statutární orgán. Já můžu nařizovat leda tak zaměstnancům, kteří jsou výkonní. A co se týká těch diskuzí, tak když dostaneme klasicky, pokusím se to říct rychle, tak nemluvím dlouho, když dostaneme jakýkoliv podnět, na který se máme vyjádřit, ať už to připomínkové řízení, cokoliv, jakkoliv, z ministerstva školství, protože se z toho legislativního procesu musíme vyjadřovat jako k různým věcem, tak co nejdřív to přeposíláme na naše organizační jednotky, které jsou v každém regionu. Ti to mají přeposlat základním organizacím a ještě to jde po té profesní linii, že to jde přes
ty profesní jednotlivé sekce, které jsem vyjmenoval. Omlouvám se, zapomněl jsem na sekci mladých, kterou chceme teďka nějakým způsobem rehabilitovat. Jestli se nám to podaří, že chceme oslovovat ty pedagogické fakulty, protože tam opravdu cítíme, že ne, že nám ubývají členové, nám odcházejí do důchodu a prostě ti mladí to necítí jako by potřebnou věc. Jestli ucítí potřebu, že má zastupovat platforma, komora nebo odbory, šmará zaplať pánu za to, protože když ty lidi nebudou aktivní a nebudou se sdružovat, tak ten hlas jich samozřejmě nebude slyšet. A tady tou linii, jak už jsem říkal, centrum, regiony, základní organizace, jak už to potom zúřaduje ten předseda na té základní organizaci, to já těžko u těch, já nevím, asi 3000 necelých organizací ovlivním. A po té sekční linii to zase přes republikové výbory, které mají dosah do jednotlivých regionů, že se nemusí krýt s tou regionální strukturou. A je potom otázka, jak se vyjádří, protože to dávat dohromady, protože leckdy ty názory mohou být protichůdné, tak to už je potom na právním oddělení, které to musí vykomunikovat, dát nějakým způsobem dohromady a ve finále, pokud je to tak důležité, to odsouhlasí předsednictvo, anebo je to moje zodpovědnost a pak tedy zpětně se k tomu vyjadřujeme. Pak je vypořádání těch připomínek, tam se leckdy dařilo, že ne, že ministerstvo nás naslouchalo, to není úplně pravda. Ty ministerští úředníci jsou úplně normální a leckdy jim jde opravdu i, věřte nebo nevěřte, o prospěch jako toho systému, akorát, že někdy mohou vznikat nedorozumění, že když jsme dávali ty věci dohromady, ať už to bylo s asociacími ředitelů, s kterými musíme komunikovat v rámci tripartity, nebo jak to byla další profesní sdružení, která jsou vedle toho, anebo tedy i dohromady s vysokými školami, tak leckdy se něco podaří prostě přesvědčit a změnit. Samozřejmě někdy je to prostě politické rozhodnutí a to žádnou připomínkou nezdělíte, teda nezdělíte, nezměníte. Ale takhle to funguje. A jestli to někde se k někomu nedostalo, to opravdu za to dobří nemůže. Za to prostě může ten systém, a nebo ten člověk si to třeba nevyzvedl ze své přehlcené schránky od těch důvodů, ale to už teďka zpětně analyzovat, já si těším, my jsme z toho vzali si jakési ponaučení a uvidíme, jestli ta důvěra v nás se nějakým způsobem zlepší a zlepší. Na Facebooku existuje skupina Krásné učitelé plus, přičem to plus znamená nějaký pozitivní náboj, my se snažíme to nějak moderovat v tom stylu, aby tam vstupovali učitelé, kteří jsou aktivní. A ta skupina byla shodou okolností vyhodnocena jako nejinspirativnější učitelská skupina na českém internetu, což nás těší samozřejmě. A to je přesně ta varianta. Nejsem nějaký velký obdivovatel Facebooku, ale je velmi praktický, je velmi rychlý a pro ty učitele velmi pohodlný. Takže se tam spontánně vyjadřují k čemukoliv, ta skupina je poměrně aktivní. Nebo je poměrně hodně aktivní. Denně je tam několik příspěvků, pod kterými se živě diskutuje. A asi tak obden se tam děkuje, jakože tohle strašně chybělo, jo? Že učitelé neměli kde sdílet, neměli kde se ptát názory. Takže a vlastně to nebylo, že bychom měli nějaký hluboký záměr. To určitě, já to taky sleduju a jsem leckdy z toho... Ta skupina ještě veřejně jako otevřená, takže tam můžete číst, když nejste člen. No to je právě to super. Ale jde o to, že potom jako pro nás někdo musí říct, ano, tohle to je to, co máme dělat. Jasně, rozumím. A tohle to jako jo, že rozumím. Debata je důležitá, ale ta debata by měla mít nějaký výsledek. Debaty jsou důležité určitě, ale někdo potom musí říct, takhle to bude, nebo takhle je ten, kam to chce směřovat a zatím si půjde. A to je to nejobtížnější. Takhle, my jsme samozřejmě, Pravická to má taky vznikla jako na facebookové diskuzní skupině, ale ten Facebook má prostě ty negativa sociální sítě, prostě tu odbornou diskuzi, jako to není úplně nejvhodnější, jo? Protože říkám, když je to moderované, tak prostě velmi často to nikam jako nevede, jo? Protože ty aktivní diskutující v podstatě můžou tu diskuzi zcela rozmělnit. Faktem je, že prostě, ještě bych se vrátil k tomu, co jsem už tady říkal, prostě metodický portál rvp.cz má diskuzní systém, který je prostě okamžitě použitelný k nasazení, samozřejmě trošku zastaralý, ale prostě je funkční a existuje. To je prostě jedna platforma,
Pokud si pamatuju, tak dlouhá léta tam byli placení moderátoři, kteří neměli nic jiného za úkol, než prostě tu diskuzi moderovat. Byli to profesionální moderátoři, čili já nevidím důvod, proč bychom měli vymýšlet něco nového. Tohoto tady prostě funguje, je to k dispozici. Co se týče těch neformálních aktivit, říkám, odborné skupiny prostě můžou fungovat, odborné spolky můžou fungovat, já vůbec nevidím důvod, proč by to mělo být. Já říkám, domnívám se, že ta sociální síť není to pravé. Jo, prostě druhá věc je, že sociální sítě nepoužívají všichni. Jo, zvlášť v té učitelské komunitě, v podstatě někde se na to dívá jako na bílo ďáblovo. Čili vlastně tím, že tu diskuzi přesunu na nějakou konkrétní sociální síť, tak v podstatě značnou část učitelů v podstatě od té diskuze odřítím. Jo, to je prostě, a to není dobře. Jo, jasně je, že tady můžou být prostě setkání, konference. Já jsem tady zmínil digitální technologie, v podstatě paní ministryně Kateřina Valachová v podstatě udělala několik velmi pozitivních kroků, které bych tady chtěl zdůraznit. Prostě z řady akcí prostě zajistila přímé přenosy. Jo, to je prostě jedna z možností. Ty přímé přenosy můžou mít zpětnovazební kanál, to znamená, je tam možný v podstatě klást prostě diskuze zvenku, otázky zvenku. Jo? Čili to jsou prostě nástroje, které máme, jsou bezplatní. Já si pamatuju, že jsme před 3 lety nabízeli ministerstvu školství, že zajistíme přímé přenosy zdarma vlastním kameramanem. Jo? A jako tenkrát ministerstvo na to nereagovalo, paní ministryně to zajistila. Takže já si myslím, že jako tohle to tady je, ale je prostě potřeba mít prostě, říkám, veřejně a transparentně. To znamená, jestli se udělá nějaké jednání zákulisní, není z toho zápis, není tam žádná kontrola, nedá se to vůbec dohledat, co se tam vlastně domluvilo. Jo? Prostě spousta věcí je veřejných, ale jako některý nejsou. Můžu na tebe reakovat? Mě by jako zajímalo, jestli si myslíš, protože moje zkušenost je taková, že jakmile se to začne zesložit, prostě ten systém se stává složitějším, tím, kterým učitelé komunikují, tak oni komunikovat přestanou. Facebook má obrovskou výhodu v tom, že je jednoduchý, jsme na něm jako učitelé, jako učitelů na nich hodně, nikdy nebudou zapojeni všichni učitelé. Takže ti, kteří zapojení chtít budou, a plus jako učitelé, to, co jste říkal vy, učíte, že jo, máte spoustu práce, nemáte na to čas, nemáte čas podle mě, nebo já to beru podle sebe teďko, jít na nějakou odbornou diskuzi, tam celý den dočítat, teda pokud se tam něco napsalo, protože moje situace jako zkušenost je taková, že ty odborné diskuze nejsou natolik plodní a pak tam jako teda složitě, relevantně něco odpovídat, to procento učitelů, kteří se budou chtít zapojit, jako snížíme opravdu jako na minimum. Jo? A kdežto, já to jenom dořeknu, ale úplně chápu, že chceš reagovat, ale kdežto prostě přijdete z hodiny, někde něco zareagujete, zase jdete do hodiny nebo odpoledne, prostě to je samozřejmě mnohem rychlejší. Já znovu opakuju, nejsem nějaký jako velký fanda Facebooku, ale myslím si, že ta institucionalizace té odborné diskuze jí nikterak neprospěje, zejména proto, že prostě ten učitel na to nebude mít čas a chuť. Jako tady jsme si nerozuměli, jo. Já si myslím, že těch možných kanálů je několik. Ta sociální síť pro určitý věci opravdu není vhodná. Jo? Tam jako třeba dohledatelnost nějakých, jo? Prostě to jsou prostě věci. Jako když se podíváte třeba na to rvp.cz, tak tam za těch 11 let, co ten metodický portál existuje, tak tam všechny diskuze jsou do dneška vyhledatelné, je tam full textový vyhledávání, můžete se podívat, jak se diskutovalo o různých problémech před 5-10 lety. Jo, to na tom Facebooku opravdu nejde, jo, nebo velmi omezeně. Jo, takže i z tohle důvodu, protože navíc ta sociální síť má nějakou dynamiku a v podstatě zaměřena na něco, opravdu jak slouží k něčemu naprosto jinému. To je prostě v podstatě marketingový nástroj, je prostě v podstatě nástroj reklamně. Jo? To je jako to, že tam je nějaký sociální funkce, jako říkám, nechci tady teoretizovat o tom, co dělají sociální sítě, ale jako prostě, jako opravdu, jako a druhá věc, pak je otázka, že o čem jsme se tady bavili, jako součástí té debaty by měla být akademická obec, pedagogické fakulty.
já si jako při vší úctě nedovolu představit prostě řadu akademických funkcionářů, že prostě diskutují na sociální síti. Jo, jako, jo, to prostě někdy to opravdu asi jako, já nevím, samozřejmě jsou učitelé. Otázka zní, jakou formou má probíhat diskuze mezi učiteli. Jo, takže já samozřejmě chápu, že pokud prostě z toho mají být nějaké výstupy a prostě má se do toho zapojovat víc aktérů ve vzdělávání, tak je samozřejmě nějaká jiná platforma než sociální síť nutná. Já tady jenom hájím časové omezenosti učitelů, který jsou. A učitel prostě opravdu jako bude těžko sledovat diskuzi a kde vůbec, jo? Teda RVP není, česká škola funguje. Počkej, RVP je snad. Jako je, ale nediskutuje se tam. Do toho vstoupit, pardon. Já bych se jenom chtěl vyhnout tomu, abychom se bavili o nějakém jako malým technickým řešení. Vidím tady dvě věci z téhleté hodiny, kdy jsme se bavili, a chtěl bych to teda za chviličku otevřít jakýmkoliv otázkám z pléna. Je tady otázka, jak vytvořit kvalitní, trvalý, transparentní kanál, kterým by se učitelé a jejich asociace mohli vyjadřovat k rozhodnutím a k dění na ministerstvu a k tomu, co teda jako ovlivní hluboce jejich práci dál, aby to nebylo navázané na jednu administrativu a jednoho ministra, ale aby to mělo nějakou setrvačnost a dlouhodobost. To je jedna věc. A druhá věc je, jak teda ale do téhleté diskuze, pokud by ta platforma vytvořila, tak jak tam, odkud schánět tu jako kvalitní diskuzi mezi učiteli přímo na školách anebo v jejich asociacích, jak jako sbírat to, co si ti učitelé myslí, i třeba pro potřeby odborového svazu, aby se vědělo, dobře, jaký je názor teda na tuhletu změnu, kterým směrem podle těch učitelů bychom se měli ubírat. Třeba já mám učitelský výcvik z Londýna a tam jsme, byl jsem tam na několika školách, na každé té škole byla odborová organizace, my jsme se každý týden, byla na to vytyčená hodina prostě z každého rozvrhu, každého učitele, jsme se scházeli, bavili jsme se o tom, co se právě děje na vládní úrovni a k čemu bychom se měli vyjádřit, potom jsme posílali dopisy, chodili na demonstrace a tak dále. A byla tam takhle formálně jako vytvořený prostě kanál, kterým se každý ten učitel, i začínající učitel ve výcviku, mohl vyjadřovat k tomu, co se právě děje. Tak já bych chtěl přemýšlet jako takhle velce a tímto teda to otevřít do pléna. Prosím, můžete jenom zvednout ruku a představit se, než řeknete svůj ta otázku, ale jinak je to vaše. Dobrý den, Richard Kézy, Pravnická komora. Já dám takový jako příklad, jak pracujeme na tom Facebooku, který se jmenuje Pedagogická komora diskuze o školství. My tam dost často hlasujeme, my tam dáme nějakou anketu a účastníci se vyjadří, tak dá se, takže i přímo doplňují ta témata, tak jsme tam třeba měli anketu největší problémy českého školství. A na prvním místě nebyly třeba malé peníze učitelů, a bylo tam třeba nezvládnutá inkluze. A mezi první pěticí byl i ten kariérní řád. I proto my jsme potom třeba reagovali na to, že ten kariérní řád by se měl změnit, vylepšit, anebo případně odmítnout, že to vzešlo vlastně z té diskuze na Facebooku. Jo. Třeba pan ministr Štech se vyjádřil o učitelích, že jsou textově negramotní. Tak my jsme tam dali anketu. Měli bychom na to reagovat, měli bychom ho vyzvat, aby odstoupil. A 90% hlasujících napsal, ano, chceme, aby odstoupil. Jo? A zbytek psal, měl by se aspoň omluvit. Takže takhle děláme ankety. Tak bych se zeptal, jestli nějaké podobné věci dělají odbory, nebo na tom Učitelé Plus, třeba Facebooku jsem žádnou anketu nikdy neviděl. Takže jako pracují s učiteli, se členy, ty všechny organizace, 4, co tady jsou zastoupeny. Dobře, jenom jako mezičlánek, děkuji vám moc krát, jenom jako mezičlánek, myslím si, že stojí za to bavit se o tom, jestli anketa je plnohodnotným nahrazením kvalitní diskuze i s jako kvalitou zadávání otázky a tak dále, že tam jsou, jako mám nad tím nějaké pochybnosti. Nicméně tenhle ten typ sběru dat souhlasím, že je důležitý, já chtěl dát právě to je o té relevanci, že jo? Takže když dáte anketu trest smrti znovu nebo ukrad useknout ruku, tak 95% vám může odpovědět useknout ruku. Otázka je, jestli pak na základě toho máme useknout ruku. Že?
Takže to je jenom, tak mě jde o relevanci teda těch nástrojů, vlastně, s kterými pracujeme. A to je rizika, když se pracuje teda tradiční zastupitelskou reprezentativní teda demokracií, kterou tady správně, myslím, kolega Dobší ukazuje, jak přestává fungovat a selhává. A vlastně se to přelévá právě do těch vlastně jako opinion jenom surveys, čo, který plní emocí jako, a mají ty být jakoby podkladem pro vzdělávací politiku. Čo, či, ta otázka je podle mě metodologická, no, proto mi to přišlo zajímavý to téma. Je něco podobného, jsem přišel to na... Já jenom reakci, že my se snažíme v Učitelích Plus nebo potom v učitelské platformě pracovat jinak. To znamená, pokud se slečna poslankyně Hyťhová vyjádřila tak, jak se vyjádřila k tomu incidentu, který se stal v teplické škole, a učitelé to v té diskuzi reflektovali velmi často, tak učitelská platforma vydala tiskovou zprávu, která vyšla v novinách, a učitelé se od toho distancovali. OK, to mi přijde prostě daleko relevantnější. Najít ten problém, který se potom dá komunikovat dál. Jo, ale hlasovat o tom, jestli má odstoupit ministr, mi jako ve facebookové diskuzi relevantní nepřijde. Ale jako sběr těch nálad, těch názorů těch učitelů, jako vycházejí novinové články, které vycházejí z diskuzí na Učitelích Plus. Jo, že učitelé se baví o tom, mají na to takový názor. To mi relevantní přijde a přijde mi to velmi důležité. Tak jestli já to můžu doplnit z naší asociace, my jsme si vyzkoušeli vlastně všechny možnosti, anketu jsme nedělali na Facebooku, ale prostě přes Google dotazník ta návratnost nebyla nějak jako závratná nebo vysoká a myslím si, že tady by ty instituce jako měly tak trochu si zvolit sami metody, které jim vyhovují nejlépe. Nám se osvědčilo, my se scházíme pravidelně na nějakých našich seminářích a tam si prostě, samozřejmě když není ta vzdělávací část, tak si povídáme, zajímáme se o to, s jakýma zkušenostmi přicházejí lidi z regionu, protože to je zcela nezastupitelný názor, kdy oni nám to můžou říct v celých větách, jako v takovém nějakém aspektu, jak to u nás prostě v tom regionu chodí a je to zcela nezastupitelný a já dost vážím slova, když mám mluvit za asociaci, než něco řeknu, jako abych to oddělil od svého vlastního názoru, protože jestliže mluvím jménem učitelů občanské výchovy, tak se vždycky pak dopouštím určitého zobecnění a je to tak a vždycky si představím za sebou tu základnu a musím teda říkat, vyjadřovat věci, tak, aby mi to potom nikdo nevrátil, že teda prostě asi tady ventiluju svoje vlastní názory. A ta komunikace jde všemi možnými směry. Když jsme zjišťovali nějaké teda názory na konkrétní věci, tak prostě se to sešlo opravdu, by se to dalo říct, jako co učitel, to jiná zkušenost. Takže do určité míry bych vždycky respektoval to, že i jako partner potom těch nejrůznějších institucí, pokud mám mluvit za tu určitou skupinu, která si mě vybrala jako svého reprezentanta, tak musím mluvit tak, aby to bylo v souladu s tím, co si ta členská základna myslí. Já jsem tam v podstatě tu jednu, to, co vlastně my víceméně jak pracujeme dneska, prostě máme odborné skupiny a volná hromada v podstatě se k tomu bude vyjadřovat. A pak to můžeme veřejnosti, ministerstvu prostě prezentovat jako názor nějakého spolku, který má tolik a tolik členů. To je prostě jediný způsob, to je jako demokratický způsob. Ale co se týče té trvalé diskuze, jako to, co dělal třeba SCAF, že to je prostě obrovský kus práce, je to jedna z cest, ale to, co říkal kolega, jsou spolky, které mají prostě pár desítek členů a není problém, aby se sešly. V okamžiku, kdy my máme 1650 členů, tak jako udělat volnou hromadu, jakoby nějakým delegátským způsobem, to jako není asi to nejlepší, takže my jsme se rozhodli, že budeme mít prostě online volnou hromadu, to je věc, kterou máme ověřenou třeba z jednoty školských informatiků, kde prostě máme 180 členů z celé republiky a prostě dlouhodobá zkušenost byla, že se nás na tu volnou hromadu sjela čtvrtina, pětina, jo, a to jako zase ta
jako z hlediska těch demokratických mechanismů, jako když se pak něco tam hlasuje, tak to asi není úplně ono. Takže já si myslím, že prostě zapojit a prostě říkám, hlasováním se dá leco jako dosáhnout, zajistit, že prostě já nevím, my připravíme, já nevím, paragrafový znění novely školského zákona, nějaký, tak a předložíme to s důvodovou zprávou prostě členské základně a prostě dostane to víc než 50% hlasů, tak to je, bude to relevantní názor těch, dejme tomu, 800 lidí, jo, což je podle mě už jako docela slušný. Jo, ještě ta jedna, ta, jako ta zkušenost toho parlamentu, jako zkušenost toho, mě jako amatérského lobbysty byla taková, že v podstatě některé zákony prostě můžou ovlivnit 2-3 lidé. Stačí, když sedí na galerii a jsou poslanci spojení prostě četem a vkládají přímo ty slova do úst. Jo, takže takhle to tam funguje, takže ono jako jedna věc je ta veřejná diskuze a pak se stane, že nějakým pozměňovákem nebo doplněním prostě poměrně sofistikovaně připraveného zákona a prostě nějakým pozměňovákem se ten zákon totálně degraduje. Jo, a bohužel ty poslanci velmi často netuší, jak, o čem hlasují. A když vidíte třeba poslance ANO, kteří hlasují na povel, kdy tam prostě se postaví jeden poslanec, který to má na povel, řekne nahoru ne, jo, pro nebo proti, no tak ty mechanizmy jsou úplně jiný, jo, rozhodli se o nás. To nedělalo, ano, to je takhle, já jsem tam párkrát byl, tak tam stojí u těch klubů, jako to není jenom jiný strany, je to takhle nebo takhle, že jo, tak oni pak vědějí, co mají značky. To jenom, nejenom, ale já se nejsem anonista, ale... Většinou, jak to vysvětluju, mají ty odborný garanty, který se v té problematice orientuje, protože každý nemůže umět školství, každý nemůže umět to a ono. Takže, ale to je neomlouvám, to je jenom jako na vysvětlenou. Mě jenom fascinuje, že teda nějaký poslanec se nechal takhle jako vodit, že tam jako říkal nějaký názory, kdo mu říkal početu. Já jsem tohle toho teda osobně zažila, byli jsme z toho vyděšeni, když nastoupila paní ministryně Kuchtová, když šla se mnou na přímý vstup do Radiožurnálu, že sebou měla teda odborníka, který to psal na papírek a ona to říkala do médií, ale takhle to asi nechceme, že jo, jako řešit tu debatu, že někdo někoho bude u nás šeptávat, že u nás je ta debata, teda přes ten internet se vede velmi málo, protože ten dosah, jak už jsem říkal, na ty konkrétní lidi máme asi jenom z určité části. A pokud se teda o něčem debatuje, je to na základě těch dlouhodobých programových a můžu říct konzistentních věcí. Víc to naše české školství, co chceme, které má historii už, já nevím, asi 5 let zpátky, si myslím, že nejméně, že se k tomu chceme zase znovu vracet. Organizace svou prostřednictvím, tedy klasické elektronické pošty vyzvání, oddebatují si to na škole, pokud k tomu se teda mají tu vůli, to, co vy jste teda nějak asi podobně zažíval na té organizaci v Británii. Pak se to musí odehrát na té příslušné regionální úrovně a potom se to zhrne přes ty jednotlivé segmenty, ať už je to ta regionální linie nebo ta profesní linie a potom to musí vyhodnotit předsednictvo. Je to trošku pomalejší, není to takhle, jako, že to někdo udělá přes ten internet, ale myslím si, že to je potom s jakousi plnou vážností a že ta konzistence těch přístupů prostě jako existuje. My máme jedinou potíž oproti třeba těm britským, že co škola, to právní subjekt, to zaměstnavatel a co si budeme nalávat je, a neříkám, že nejsou nám ředitelé nakloněni, jako ti osvícení určitě, ale máme i zkušenosti, kdy ten ředitel řekne, já si tady odboru nepřeju, mě nikdo do karet vidět nebude, mě nikdo nebude vidět, kolik mám rozpočet na to, na ono a podobně. No tak co ty lidi udělají, chtějí mít klid a nic nezaloží. A nebo když ten předseda je šťouravej, no tak co, tak má nejnižší osobní hodnocení na škole a je tím vlastně potrestaný. Takže ono, jo, ono to má x těch, vždycky se trefuje jako do nás, jo, já to musím uníst jako předseda, ale že nikdo nevidí prostě až tu práci těch posledních lidí, kteří nastavují krk na těch jednotlivých základních školách. A to je prostě, to je úloha odboru, já nad tím nežehrám, já to jenom jako dovysvětluju, když se někdo ptal, jaký je teda ten styl toho nějakého dotazování se té naší členské základny. Dál otevřené. Mě v této situaci teda
zajímá, tady jsou odbory, které vlastně mají jakoby zdárově víc učitelů než ty ostatní asociace, tak na tom se shodneme. Jak vy vnímáte tu úlohu odboru? Je to jako partner, je to rovnocenná organizace, nebo jak byste mohli, nebo chcete, nebo už spolupracujete? Já za sebe můžu říct, že se po celou svoji profesní kariéru jsem strávil na soukromých školách a že jsem na žádné odbory nepotkal. A to je za mě čistě, samozřejmě. No sice odbory patří mezi ty data, které jsou jako chráněný, že jo, ale když je tam ten předseda té organizace, tak ten musí být vystrčený, že jo, tam se to nedá říct, jako máme tady odbory, že jo, a někdo za ně musí vyjednávat, že jo, a na těch soukromých školách to je dost velký problém, no tam, co vím, tak máme asi na, v celé České republice, to bude v desítkách, jako organizace, ale existují, jsou tam ti stateční, kteří se rozhodli, že prostě chtějí něco řešit, no. Já za učitelskou platformu my s odbory komunikujeme. Já vnímám jejich nezastupitelnost ohledně platové problematiky a prostě ocenění pedagogů. Na druhou stranu, my jako platforma bychom rádi diskutovali o profesních standardech, o nastavení etických rozměrech té profese. Připravujeme konferenci, která se bude jmenovat Budoucnost pro učitele. A tam prostě ta diskuze o té profesi, taková ta stavovská čest, to v České republice moc nemáme, mi přijde. Já jsem teda hrdá na to, že jsem učitelka a je to moje vysněné povolání a potkávám takových učitelů hodně, ale zároveň potkávám i dost těch, kteří to dělají tak nějak setrvačně, už tam prostě zbyli. Takže je určitě důležité a tahle diskuze si myslím, že úplně třeba do odboru jako extra nepatří. Já to souhlasím s Petrou, protože si myslím, že ty profesní problémy jako by se měly řešit mimo odbory. Jo, to je prostě, role odboru je něco jiného, podle mého názoru. A faktem je, že v tom posledním období těch za vlády ČSSD nebo koaliční vlády ČSSD, tam ty odbory v podstatě byly jako podle mého názoru jako příliš lojální vůči vedení ministerstva a ono je to vidět i v podstatě na tom vývoji platů učitelů, protože ty tři roky vlády ČSSD v podstatě ty platy nerostly a pokud se podíváte na rozpočet školství ve stálých cenách, tak to stagnovalo a za vlády ČSSD dokonce poklesl podíl nákladů na vzdělávání ve vztahu k HDP ze 43 na 37. Jo, a v podstatě bez jakýkoliv reakce odborů. A odbory, v podstatě to zvýšení platů těch tarifů o 15% vlastně přišlo těsně před volbami a byl to takový majstrštyk předvolební tah, jo, který v podstatě zvýšení platů na poslední chvíli předvolební kampaní bylo ve stejné výši jako předtím za 4 roky vlády. Takže tam by ta role odborů, pro mě ty odbory prostě byly příliš lojální a příliš provázaný jako personálně, tak ideově prostě s ČSSD, což se mi nelíbilo. Děkuji vám, pane Wagnere. Já bych chtěl ještě dovolit tady reagovat na tohleto, já opravdu přijímě tak panu Štechovi, myslím si, že to je důležitý. Nicméně chci pozornit na to, že zase a i z toho, co říkali tady pan Řezář a paní Mazancová, tak tohleto možná není ta debata, kterou chceme mít právě tady. Tady potřebuje být jako paralelní věc vedle odboru, která řeší to, co teda učitelé, jako jakým způsobem se na té odborné bázi zapojí do té debaty. Takže tohleto, já myslím, že to je docela důležité, chci dovolit reagovat, nicméně rád bych se dál zabýval něčím jiným. Ne, já se omlouvám, já protože musím běžet tak jenom, já jsem samozřejmě přišel hlavně poslouchat, protože se pokouším, snad nějaký čas budu mít sepsat si analýzu, etnografickou studii,
bude se jmenovat ministrem Nehodou, ale ještě teda sbírám to, proto jsem spíš tak chtěl poslouchat. Samozřejmě netýká se to tohohle, já se jako velice omlouvám. Já skoro bych řekl ironicky, že to, co tady teď zaznělo, ukazuje, že možná to zapojování učitelů by mělo být velmi opatrné, teda do vzdělávací politiky. Vzdělávací politika je řemeslo. To je jako, když někdo peče housky a peče třeba kvalitně, tak asi těžko může mluvit o toho, jaká má být třeba obelnářská politika nebo plán mlýnu a něco v České republice. Že? Čili ono to je vždycky složité, jak. Ty hlasy jsou velmi důležité. A řečeno obrazně, vlastně, když bych použil takové metafory, ty hlasy těch učitelů, kteří to žijou, jsou vlastně jakousi surovinou, ze kterých se má vyrýžovat jakoby, nějaká jakoby, kov cenej a zajímavý. Čili to nemůže být tak, že se to překlopí. Někdo odhlasuje 52% na netu, si odhlasuje, že to má být takhle. A pak to znamená, tak teďka dělejte. Že jo. Tam pořád se nám bude vracet ten problém, že končí starý svět, to všichni cítíme a víme, končí svět té zastupitelské přímé, kdy jako teda tam jdu a mluvím za prostě, já nevím, x tisíc lidí, a jako musím unést, a to je důležité, že to není okamžité, rychlé, kvantitativní, jako hlasovalo 20 tisíc, ale že to je to, že sedím, podívejte se, co dělají lidi s Brexitem, s vážnýma věcma, že lidi prostě tváří tvář konkrétních 7 lidí sedí a pak prostě jako musí nějakým způsobem za to nést obrovskou odpovědnost. Jo. Čili jako to jsou dvě tváře toho světa, ten starý se láme, končí. Já doufám, že nezvítězí takový ten čistě jako jenom ten ty opinions nebo doxa, jak ti tady filozofové. A jenom na závěr bych chtěl se zeptat, protože se opakují lživé pomluvy na mou osobu, zveřejní pedagogická komora na svých stránkách maily omluvné po oné ukriminované události, které mi poslal pan Sotolář a pan Bělecký ten týž večer. Dlouhé omluvné maily za to, co se tam odehrávalo. Zveřejníte tyto maily, já vám je pošlu. Myslím takový to pouvla ty nesmysly. Zveřejníte. Já ty maily nemám, takže... Ne, že psali mě a prosili mě, jestli se na ně nezlobím a budu s nimi dál spolupracovat a komunikovat za to, co se tam odehrálo. Čili já se vás ptám, jenom jestli zveřejníte ty maily a tím bych byl celkem spokojen ke kolegovi, že byly osobní útoky, ke kolegovi k tomu, já se omlouvám za výraz textová negramotnost, neexistuje, měla to být čtenářská negramotnost, ale to jaksi paralelní jaksi hyperbola, která má naznačovat to, co potvrdila o 2 měsíce později ředitelka asociace ředitelů základních škol paní Stíhlová v Českých novinách, že je přesvědčena, že drtivá většina těch lidí, kteří to podepsali, to nečetla. Čili ptám se, jestli i jí přiřadíte tedy potom k těm, které budete kritizovat, ale to byly dva čistě osobní. Mě fakt záleží jenom na tom, jestli budete publikovat i ty maily. Dělal editora České školy, dneska dělám editora pedagogického info, dělám editora pedagogické komory, publikuju vše. Vše, co je relevantní. Dobře. Jo, takže víte, že vaše texty se publikovaly vždycky, takže... Děkuji. Děkuji vám, pánové. Chtěl bych vrátit tu diskuzi do nějaké věcné roviny. Vidím pana Šarkezu, ale chtěl bych dát přednost někomu, kdo se ještě nechce. Děkuji, pane Štechu. Dobrý den, tady je Marek Lisí, místní pedagogické fakulty. Teď jsem byl na Erasmu ve Finsku a trošku jsem se zajímal i o to, jak fungují učitelé tam. Chtěl bych trochu navázat na pana moderátora. V tom smyslu, nebo v tom Finsku mě obecně připadalo, že učitelé se tam vůbec jako spolu baví mnohem víc, nebo jako spolupracují, jako několikanásobně plánují společný výuku a tak dále. Ale co mě právě zaujalo, že tam vlastně jako dost odpadala taková ta potřeba se jako hodně sdružovat někde bokem, protože oni jako měli spoustu těch sociálních kontaktů vlastně na té lokální úrovni. A potom tam nad nimi fungují nějaký koordinátoři, kteří jako zase probublávají jako ty politiky tak nějak víc a tak dále. To jako nemusíme zabíhat do detailu, mě spíš zajímá, tady jsme vlastně diskutovali se 4 spolky, jestli přemýšlíte jako trošku víc nejen na tom, jako na té internetové komunikaci, ale právě na tom lokálním zapojení, na jaké platformě, kde se budou učitelé moct třeba jako na Praze 3 setkat nebo v Sokolově se potkat a tam diskutovat klidně nějaké tyto problémy. Jsem bych to chtěl směřovat. Děkuji.
tam se vše. To je výborný dotaz. Já jednak jako bych to oddělila na dvě věci. Jednak si myslím, že ta komunikace by měla probíhat ve sborovnách a neprobíhá. Nebo taky moje zkušenost je, že ve valné většině škol neprobíhá, co vím od kolegů. A je otázkou, a já na ní nemám odpověď, proč mezi učiteli leckdy ta kolegialita příliš nefunguje. Jo? Proč nefunguje nějaké sdílení, nefunguje nějaká přirozená kolegiální supervize a tak. Takže o to se snažíme, ale a zároveň třeba učitelská platforma právě tím, že chce dělat konferenci o profesích učitele, tak by tohle ráda dělala, aby se setkali učitelé napříč republikou a řekli si a bavili se o profesi. Aby to nebylo žádné odborné vzdělávání typu jak nejlíp učit, kde nejlíp stáhnout učebnice, ale jakoby, aby to bylo o té profesi toho učitele, o kvalitě té práce, kterou ten učitel odevzdává. Takže ano, to je velmi relevantní otázka. A zajímala by mě odpověď na otázku, proč ty zborovny na našich školách jsou takové zakleté. Nevím, možná pan Řezáč má jinou zkušenost. Učil na soukromých školách, zkušenosti já nemám. My zborovnu nemáme. Já jsem zborov jako pedagogický zbor, jako terminus technicus. Jako prostě nás je třeba ve zboru 60 a máme 3 porady za rok, vše. Jo? Z mého pohledu to hodně nastavuje ředitel. To je pak jakoby další otázka těch manažerů v tom školství, které bytostně postrádáme. Kvalitní manažery ve školství, kvalitní ředitel. No, to takhle, jako samozřejmě ty lokální diskuze jako v řadě škol chybí a je otázka zjistit, kde jsou faktory. Jeden faktor je určitě role ředitele, kde ten ředitel přestává být tím celovickým lídrem, že prostě zahlcen byrokracií a v podstatě ta jedna věc, druhá věc je způsob výběru ředitelů. Jo, to je další jako problém českého školství, zase hoden systematického pedagogického výzkumu, tam jsou různý, jako, nebudu to rozebírat, jo, ale na tom se na různých debatách se shodlo, že ta politizace té funkce je prostě značná a ten ředitel prostě opravdu to nemá jednoduchý, takže to je jedna věc. Druhá věc je, zase teďka zase řeknu moji zkušenost, tady všichni jako mluví o tom, jak jsou ty aktivní učitelé. Já jsem začal učit ve 40 letech. Já jsem chtěl být vždycky učitelem a když jsem přišel s přihláškou za naším ředitelem gymnáziu, tak mi řekl, že mi prostě že tu přihlášku na pedagogickou fakultu mi nepodepíše. Takže já jsem se učitelem stal až teda na. Když jsem studoval na vysoké škole, tak jsem měl pedagogické minimum a učil jsem vedle školy jsem učil na průmyslovce fyziku. Jo, tak jsem se dostal, to bylo mé první zkušenost s učitelováním a pak jsem začal učit ve 40 letech, když jsem bydlel na vesnici a v roce 96 byl takový ten úpěk učitelů ze škol. Já nevím, jestli si na to pamatujete, před více než 20 lety odcházeli učitel a prostě přišel za mnou ředitel mých dětí, ze školy mých dětí a říkal prostě, potřebuji učitele, nemám je tam kdo učit. Jo, tak jsem se dostal k učitování, pak jsem učil na střední škole grafický, na gymnáziu a faktem je, že když jsem byl na tom gymnáziu, což byla prostě klasický gympl v krajském městě v Plzni, tak tam v podstatě tím, že vlastně už v té době to školství začalo, tam byla velmi silná feminizace a ředitel se snažil udržet muže učitelé na tom gymplu, tak to fungovalo jediný způsob, že měli větší úvazky. To znamená, mý kolegové třeba v předmětové komisi měli úvazky 28 hodin. A pokud někdo učí 28 hodin, jo, jako aktivní učitelé si to asi dovedou. Tak padá na hubu a my jsme za tu dobu, já jsem tam učil rok na tom gympu a za ten rok jsme nebyli schopni se sejít na předmětový komisi, protože prostě ty lidi opravdu padali na hubu. Jo, takže ono tam je, já jenom říkám jako jeden z možných důvodů, proč vlastně ta komunika, a pak je, říkám, ta feminizace školství,
Možná to taky ovlivňuje, při vší úctě k dámám, že tam prostě dochází určité rivalitě, potom, říkám, jsou tam nejrůznější prostě tlaky ze strany učitelů a pak je ta další problém, ještě tady taky jsem, já už jsem to tady nakousnul, podle statistik každý rok stoupá průměrný věk učitelů o rok. Jo, to znamená, ty zborovny stárnou. Jo. A z toho taky, jo, to znamená jako frustrace, vyčerpání učitelů, kteří prostě zobají nejrůznější psychofarmaka, protože už jsou jako na tom špatně, jako je dost, jo. Takže já si myslím, že těch faktorů je strašně moc, a říkám, je to pro pedagogický výzkum. A jako samozřejmě příklady dobrý praxe jsou, jo, jako jsou školy, které prostě mají skvělý ředitele, skvělý podmínky od zřizovatele. Samozřejmě takovýhle školy, kde je nějaký jako ví to aktivní jádro, tak samozřejmě přitahuje další aktivní učitele, protože ten učitel si vybírá, pokud to jde samozřejmě, jo, to vždycky nejde, ale faktem je, že pak vlastně tyhle ty školy, tam dochází ke koncentraci, ať už je to, já nevím, Kunratice, Uberana, jo, prostě ty školy, prostě jsou školy, které jsou, kde můžeme říct, prostě ty publikací příkladů dobrý, jak se může ukázat lecos, ale jako říkám, těch faktorů, který to negativně ovlivňuje víc. Já se ještě k panu kolegovi rád vyjádřím, určitě ta spolu, nebo vy jste to řekli hezky, ty čtyři spolky, které tady představujeme, že ve spolkové činnosti patří i nějaký jakoby další společenské věci, pominu teda, jestli odbory mají dělat profesní věci nebo ne, to, když členové chtějí dělat, já jim to prostě jako zakázat nemůžu, že jo. Ale co se týká té debaty, já myslím, že je to i velká výzva pro vás potom, až budete v praxi, on to ale potom někdo musí dávat, je to zase o lidech, že jo? Jestli tam bude nějaká osobnost, která na sebe natáhne a budou mít co sdílet, takže určitě se najdou ty aktivní, který byť teda zahlcení a ubytí veškerou administrativou si nějaký čas najdou, je to o tom organizování, možná je to i trochu o penězích, protože nevím, jestli to někdo dovolí na škole, jo, ale zasyťovat to možná, to je taky vedle toho, vedle těch koncepčních věcí a politik, prostě, že pokud by chtěli žít i nějakým takovýmhle životem mladí kolegové a sdílet to s těmi staršími, tak by se to dalo zkoušet moderovat. My máme už zažádáno po několikáté, to je ta velká lojalnost, že, jo, že nikdy nám ministerstvo žádný projekt na rozdíl od zaměstnavatelů nedalo, takže máme zase zažádáno, který právě má sdílet tyhle ty věci, že kdyby to, tak určitě to je jako velká výzva. A já to cítím, že pokud si ty lidi nebudou mezi sebou jako v nějaký užší komunikaci, tak to fakt jenom přes internet nevyřešíme. Já si můžu teda doplnit, abychom byli kompletní. Já jsem vám chtěl hlavně blahopřát, jste se v rámci Erasmusu do Finska. Kolik vás tam bylo z Česka, se budu zeptat, nebo přímo z pedagogické fakulty? Třeba. No tak sláva. No, to ale jsou, tak 800. Bylo 20 volných míst. No. No je to dobře, myslím, že tam, ale i jinde na školách v cizině, jako bychom se měli právě jít učit, jak to povolání může vypadat jinak, protože si jako trochu obávám, že jsme tady jako dost uzavřený ve svých problémech a nedokážeme z nich moc jako vybruslit. A myslím si, že no, tady se to hodně kolem toho točí. Jo. To samozřejmě alfa omega všeho je vejplata. Že? Jakmile bude nějaká kloubna, jakmile nepůjde kantor domů a neuvidí, že pokladní v supermarketu a autobusák mají jako třetinu nebo polovinu vyšší plat, ale bude ten plat mít aspoň srovnatelný s tím, co uvidí všude kolem, tak zároveň ta motivace automaticky nepřijde, ale současně s tím může přijít člověk, který řekne, hele, teď máte takovou a takovou výplatu a za to chceme vidět nějakou práci. Jo. Abych teda podepsal to, co tady řekli v podstatě jak paní Mazancová, tak pan Wagner, co se týče jako toho fungování škol, protože ty ředitelé třeba opravdu jsou prostě zavolený jako obrovským množstvím další práce. A prostě lezdy na to nezbývá čas, v tom sboru je 50-60 kantorů. A
často ty učitelé vlastně vůbec nedostávají nějakou zpětnou vazbu na ty svoje hodiny, jenom od těch studentů, jo. Jenom, no to je zase to nejdůležitější, že jo, jenom na těch tvářích těch studentů vidí, jestli se jim ta hodina líbila, jestli to bavilo, jestli se těší na další, jo. Toho ředitele v zásadě zajímá, jestli ta škola běží, jestli nejsou nějaký problémy, jestli si rodiče nestěžují, jestli si na úřadu nestěžují, jestli a zkrátka takhle. Jo. Čili to chybí, jo, opravdu. A třeba se jako ve Finsku nebo jinde naučíme, jak ty kantory správně motivovat, aby je to opravdu v těch hodinách bavilo a aby věděli, že má smysl učit tak, aby to prostě pro všechny bylo nějakým způsobem obohacující, jak pro ty, co tam sedí, tak pro toho kantora samotný. Jenom strašně dlouhá cesta. Poznámku, že pan Jiří Kín, to je ředitel gymnázia v Nymburku, na Učitelích Plus rozjel takovou akci, že se snaží skontaktovat učitele, kteří by se vzájemně navštěvovali v hodinách, že by si hospitovali. A vyvolalo to zajímavou reakci, protože samozřejmě hospitace v hodině je vnímána jako něco, tyjo, kdo mi tam poleze, že jo, jako prostě. A já doufám, že se povede tohle změnit, protože tohle třeba považuji za důležité, ale není to zvykem, jo, říct kolegyni, hele, tobě to s tou třídou jde a já s nima bojuju, můžu se tam jít podívat, jako já někde dělám chybu, jo, nebo jí říct, mě to ve čtvrté B nefunguje a ona nám většinou řekne, no Tomáš Blbý, mě to funguje, jo, takže... A to je celý. A to je celý, jo. Já nevím, jakou máte zkušenost, ale ta prostě... A strašně chybí supervize učitele, jo. Ano. Pardon, máme před sebou poslední 10 minut, já bych chtěl skončit na čas. Můžu vzít dvě poslední otázky, já to teda vidím tady a tady jednu. Tak, chcete k tomu ještě něco dodat? Ne, já jsem chtěl jenom jako na 34, jenom jsem chtěl dodat, že zrovna v té oblasti Finska, kde já jsem byl, tak tohle učitelé měli jako ze zákona možnost jeden den v roce se jít podívat na libovolnou školu v oblasti a byl jim poskytnut tou oblastí jako suplující učitel, přímo, kteří tam byli jako k dispozici a na tu školu přišel a místo něj učil a on právě mohl jít někam jinam. Ta učitelka zrovna jako... To se určitě šabloně na českých školách a pokud teda nějakým zašantrošení těch peněz, což bohužel nikdy jako nemáte tu jistotu, tak v rámci těch šablonů opravdu je tohle možný si o to zažádat a ta přes ty šablony, přes ty dotace se zafinancuje to, že k vám na hodinu přijde učitel ze Třeboně a stráví s váma celý den v hodinách a pak si řeknete, jako, co viděl a co mu to přineslo. No to je hrozně zajímavý. Já si myslím, že tomu ještě potřebuje jako nějaký zkompetentní ve schopnostech zpětný vazby třeba v tom, jako vůbec, aby to bylo normální se do těch hodin chodit koukat. Tohle to já vnímám třeba jako velkou věc. Ano, poslední otázka. Stručná Eva Vondráková, psycholožka Společnost pro talent a nadání. Dlouhodobě spolupracuji s učiteli, s psychologi ze zahraničí a velmi intenzivně. Mám poměrně přehled zejména taky o Finsku. Několik základních rozdílů. Pokud jde o celkové duševní zdraví společnosti, tak Finové jsou daleko vyrovnanější a daleko prostě je tam úplně celá ta atmosféra, systém hodnot jiný. Pokud jde o učitele, tak ono nejde jenom o ten plat, ten je velmi důležitý, ale možná důležitější rozhodně pro mnoho lidí je ta míra svobody toho člověka, aby mohl pracovat, protože je kompetentní, kvalifikovaný, prostě navíc jsou dobře vybraní, dobře připravení a nikdo jim do toho zbytečně nemluví. Když to porovnáte s tím, jak vypadá český učitel, moje dcera je učitelka například, kdy lidi, kteří jsou kompetentní, tak dostávají naprosto stupidní příkazy a omezení, musí tu práci dělat ne tak jak dobře, jak ji umí, ale tak, aby se vešli do toho, co se smí. A leckdy je to opravdu proti zdravému rozumu. A no, je toho prostě, je toho hodně, jo. Já snad napíšu článek konečně nějaký. Napište. Protože v tom je ten základní rozdíl, jaká je míra řízení, jaká je kompetentnost těch, kdo toho mluví. A jaká je důvěra k těm lidem, ale v tom Finsku je oprávněná důvěra k těm učitelům, protože opravdu se tam dostávají ti nejlepší, z nejlepších mají skvělou průpravu. A dokonce i pokud jde o nadané děti, kde je ve spoustě zemí problém, i tam mají trošku problémy, ale daleko menší než jinde už z toho principu, že opravdu se s těmi dětmi, se všemi pracuje vlastně nejlíp, jak dovedou. Tak tohle bych si přál u nás, když někdo mluví o Finsku, jakože se o něm mluví pořád, tak ale se vším všudy.
Děkuji. Tak to je program dalších 30 let. Já to vidím opravdu určitý spojení toho, co tady zaznělo, protože jedním z posledních prostorů svobody toho našeho českého učitele je přímo ta hodina. Jo. To je to, kde teda, jako pokud mu tam někdo jiný nevleze, zrovna. Když si nevěří, tak mu to vadí, tak je tam on sám se svýma studentama, jo. A může se tam nějakým způsobem realizovat, jo. A samozřejmě, to je možná i důvod, proč jako některý tam neradí potom pouštění toho cizího. Jsou zvyklí, že pokud tam někdo vleze, tak je to za účelem hodnocení. A to hodnocení je většinou velmi formální a hodnotí věci typu jako jestli žáci byli dostatečně aktivizováni a napsal učitel na tabuli datum a mají v sešitu téma, nebo já nevím, jaký věci, jo. Takže prostě samozřejmě je třeba zmínit tohleto mínění učitelů. Dobře, děkuji vám všem moc krát. Tohleto teda beru za poslední otázku. Z toho posledních pár minut, jenom než odejdem, já bych rád poprosil každého panelistu, aby velmi krátce shrnul, co si odnáší z těch dvou hodin, které jsme tady spolu strávili. Za SCAF můžu říct, že pro nás to je hlavně jako nějaké rozkrytí problematiky, nechceme tady jako vyřešit a odcházet s jasnými úkoly, nicméně co si odnášíte, co pokládáte za hodnotný. Co začne pokud? Já si odnáším to, že jsme se v některých věcech shodli. To znamená, je prostě potřebná diskuze, že myslím si, že je potřebné do té diskuze o vzdělávací politice zatáhnout co nejvíce aktérů z řad učitelů a v podstatě to je asi to nejdůležitější. Prostě učitel je prostě klíčový hráč, protože tam v té třídě je s těmi žáky nakonec sám a ta jeho svoboda, míra svobody je prostě pro ten výsledek asi to nejdůležitější. Já si obnáším naději, děkuji za toto setkání a vždycky mě vlastně překvapí, že vůbec někdo ve dvě odpoledne přijde poslouchat to, co si učitelé myslí, takže to mi přijde úplně perfektní a nadějný. Všichni jsme se shodli, že se chceme připravit na budoucího nového ministra školství a požadovat po něm ten komunikační kanál, takže pro mě je tohle důležité. Já ten kanál jako opravdu chci, a, nebo chceme jako učitelé, tak nebo jako učitelská platforma, abych se nezamotala v těch mandátech. Takže to je pro mě důležité. Těší mě, že to ostatní panelisté vidí podobně. Tak já také poděkuju za pozvání, já jsem moc rád, i když si myslím, že tady my jsme spíš až ta druhá frontová linie, že je to hlavně na tady mých kolezích ta komunikace jménem všech kantorů, ale jsem moc rád, jak jsem řekl na začátku, že vlastně se to tady za poslední rok, rok a půl rozhýbalo, že kantoři konečně prostě spolu mluví, že konečně, ať už bylo tím spouštěcím mechanismem v zásadě cokoliv, tak konečně, že navázali prostě kontakty a těším se a doufám, že všechny tři instituce budou umět dobře spolupracovat. Tak určitě SCAFu. Také poděkování, je to velmi důležité vést tyto debaty. Já osobně věřím na komunikaci, tady se to ukázalo, že má tu moc nějakým způsobem stavět mosty a dávat příslib tomu posouvání těch věcí dál a určitě v tom ten náš spolek bude chtít sehrát velmi významnou roli. Děkuji moc, mám moc krát. Myslím, že tímhle tím to můžeme ukončit. Chtěl bych poděkovat všem čtyřem panelistům, že jste strávili část svého odpoledne tady s námi. Doufám, že ta diskuze bude dál a i SCAF a i moje organizace Učitel naživo se do ní rád bude dál zapojovat. Slyším, že chceme jednoznačný dlouhodobý a transparentní kanál na ministerstvo a chceme přemýšlet o tom, jak učitelé ve svých vlastních školách a ve svých vlastních lokalitách můžou spolu jako trávit ten kvalitní čas a vůbec jako vyjednávat, co pro tu profesi chtějí. Děkuji vám moc krát a krásně mi tady odpoledne. Děkuji, dobrého slovo.